Krásný den, vítám vás u dalšího rozhovoru do podcastu Dvě duše. A dneska si budu povídat s Vlaďkou Bartákovou, maminkou čtyřech chlapečků, psycholožkou, terapeutkou a autorkou seminářů Jak vychovávat kluky a holky a nezbláznit se a taky jak vychovávat sourozence a nezbláznit se. No a Vlaďka prošla tréninkem efektivního rodičovství a vybrala si z něj právě pro rodiče ty nejúčinnější nástroje, aby mohli lépe porozumět svým dětem a věděli, jak na to. No a já jsem Vlaďku vlastně poznala loni v březnu, nebo spíš jsem si ji poslouchala loni v březnu. A za pár měsíců jsem ji také navštívila osobně a viděla jsem, že si jednou do podcastu pozvu. A tak jsem ráda, že to vyšlo. Tak ahoj Vlaďko a děkuji za tvůj čas. Já děkuji za pozvání a ahoj všichni. Tak a já se začnu hned s první otázkou a to je vlastně, co to je to efektivní rodičovství a vlastně jak ses jakoby dostala k tomu tématu dětí nebo vůbec jako psychologie dětí a sourozenecké vztahy. Co bylo to, co tě k tomu vedlo? Já jsem vystudovaná psycholožka a celou dobu na té psychologii jsem si úplně nebyla jistá, co budu dělat. Nakonec to nasměřovalo mě do oblasti sociální psychologie. Mám z toho doktorát, ale myslím, že z věcí, které jsem se naučila ve škole, nejsou ty podstatné, kde to podstatné přišlo až s reálnou vztahovou zátěží, kterou mi teda moji čtyři synové veskrze to dost dopřáli. Takže až ta úplná praxe vlastně tuto jednu moji jako pracovní a odbornou v oblast zaměření vlastně specifikovala. Já jsem jinak i psychoterapeutka a když jsem tak nějak spletla dohromady všechny dobré věci, které jsem dostala na cestě toho mýho vzdělávání, tak jsem si tak jako vyzobala takový balíček toho, co je vlastně pro mě užitečný, abych mohla rozumět těm bytostem, s kterýma sdílím svět a když jim rozumím, tak mnohem tak líp vím, jak na to. Takže tohle oblast zájmu bych samozřejmě neměla, kdybych byla mladá bezdětná cestovatelka, ale prostě když mám takhle nakoupíno, tak to je rozhodně něco, co mě zajímalo a musím říct, že s veškerou svojí vysokoškolskou výbavou jsem si fakt jako nevěděla rady a to i s tím mým doktorským zaměřením, protože je to jako jiný, když si to načtete dopředu. Vždycky mě baví ty těhotný, když jsou, jak budou dělat tu výchovu a pak prostě opravdu máme to, až to, co tam máme, je to specifický dítě se specifickým, nevím, spánkovým rytmem, s osobnostním typem, s vývojovou fází a teprve až potom to jako začne celý dávat smysl. Jo? A já jsem věděla, že mi chybí nějaký nástroje, potřebovala jsem si je uchopit a věděla jsem, že potřebuju brát z nějakého jiného ranku, než z nějakého autoritářského nastavení. Hlavně ani to vůbec nefungovalo. Ani nějaké moje prapůvodní nastavení. Já jsem holka ze 70, takže ať moje rodiče byli milující, tak jako nechodili, nevím, na respektovat a být respektován, jo. A s veškerou svojí láskou nějaký komunikační nástroje, které jsou mi teď užitečný, nenaučili, tak mám pocit, že jsem si je potřeba dostudovat. A efektivní rodičovství je něco, takový ucelený koncept vzdělávací, který funguje buď do rodičovského prostředí nebo do škol. Má to jakoby dvě odnože. Jedno je parenting effectiveness training a druhý je jako pro teachers. A původně je to nějak americký kontext Thomas Gordon a do těch to přišlo ve dvou vlnách. Původně bylo efektivní rodičovství a druhý tady funguje jako výchova bez poražení. Takže princip je úplně stejný, myslím, že v té původní gordonovské škole došlo k nějakému rozštěpeníčku, ale vlastně to, co se předává, jsou vlastně nenásilný komunikační nástroje a je to, jsou to principy, které můžete používat kdekoliv v komunikaci. A já jsem prošla mnohokrát, lektorsky jsem se toho účastnila a vlastně jsem mi přišlo, že jako jsou to vlastně jednoduchý nástroje, který je dobrý používat. Tak něco z toho jsem si vlastně vybrala, spletla jsem to i s přístupama, který jsem nakoupila v psychoterapeutickém výcviku a v různých dalších školeních, který pracují s tím
jak jsou lidi křehký, když přicházejí na svět, případně jak jsou křehký v různých stádích svého vývoje. A když tam máte takový křehký materiál v náročné situaci, tak prostě potřebujete nějaký šikovný nástroj. Takže to, co já jsem pak vlastně nejenom pro sebe, já jsem jakoby upletla takovou kytku z různých přístupů a to já tomu říkám, jak vychovávat a nezbláznit se. A rozhodně neopomínám, že je důležitý kor, když jsou děti malí, brát vážně, že kluci jsou pod vlivem nějakých hormonů a holky jsou pod vlivem nějakých hormonů, protože jak jsme jako na začátku vlastně nezralí, jak se nám teprve buduje osobnost, tak vlastně jsme mnohem víc jako fyziologický, biologický, prostě tělový, jo, vlastně hrozně podstatný, co se nám to tam děje jako pod vlivem všech těch nervových a chemických procesů. A tohle vědět pro mě byla ohromná úleva, jo, protože tady ta bandička těch testosteronů, oni přicházeli postupně, ale těch to dostávalo rády, tak ty mě vlastně jako naučili, že tak jenom jako laskavým vysvětlováním jako vůbec nikam nedojdu, nerozuměla jsem proč, jako proč mě neslyšej, proč na to, že by mě poslouchali, jo. Tak když se potom dozvím nějaký jako jednoduchý věci o fungování klučičího mozku, tak je to prostě ohromná úleva a vím, že ta situace není o tom, že oni jsou úplně jako příšerní a já jsem úplně marná, ale o tom, že takhle to funguje proto a proto, dává to smysl a buď já jdu úplně proti tomu, nebo vytvořím podmínky pro to, aby se mohli mít dobře. Stejně tak, jako když potom rostou a zvětšuje se vliv nějakého jejich osobnostního typu, tak taky je fajn poznat, jako jestli máte doma introverta, který prostě nabírá energii pro sebe ze svého vnitřního světa, anebo někoho, kdo potřebuje šíři zážitku a potřebuje, aby se toho dělo hodně, aby se mu vůbec spustil dopamin, aby se jako aktivoval a měl pocit, že je boží místo. Tak vlastně, když na introverty budeme prostě s vidlema, utíkej ven, tam je skvělý život a nevím, extroverty budeme nutit meditovat, tak jako jo, až budou dospělí, jak se to všechno naučí, ale jako ne, když jsou jako malí, nezralí, když jsou to ještě děti. Tak tudy to ke mně přišlo. Děkuju za úvod. A ty jsi mi tam teď tak jako trošičku nahodila i jednu tu otázku, kterou jsem tam pro tebe měla. A to je, když jsem mluvila o tom těhotenství, že vlastně my máme nějaké takové ty představy, jak to budeme dělat a to je to prostě krásný, naivní. Lalala. Ale myslíš si, že je vlastně dobrý už se na tu výchovu zaměřit právě třeba před tím porodem, jakoby teď se tomu třeba může říkat vědomé rodičovství, ale je to přesně jak říkáš, že pak to přichází až s tou realitou, že se to všechno učíme za pochodu. Tak co si myslíš, že to jakoby je dobrý třeba se něco už málo třeba naťuknout a přečíst se před tím porodem, nebo začít právě pak jako řešit to od situace k situaci a být v tom až po uši. Hele, jako je to dobrý, aspoň něco trochu tušit, že mně přijde, že potřebujeme být zazdrojovaný. Ať už prostě jako dobře najedený, dobře vyspaný, dobře opečovaný, ale pro mě jsou informace taky zdroj. Takže přijde mi dobrý být do toho, aspoň trochu zazdrojovaná, jakože jako máma a zazdrojovaný jako táta. Jako je s velkou výhodou, protože pak vlastně, jako když to čtete, tak vám to tak nějak dává smysl a říkáte si, takhle bych to chtěla, to bude dobrý. A pak přijdou až teprve ty konkrétní situace a skoro mi přijde, že to jako vychovávání, jo, stejně začneme dělat až tak okolo prvního roku toho dítě, teprve předtím je to jako, já tomu říkám hnízdění, jo, že to jako je ještě součást toho, 9 měsíců jsme byli těhotní a pak ještě 9 měsíců se teprve jako hnízdí, jo? Že prostě se prodlužuje ta děloha jako mnohem, mnohem dál a že jako v tom čase ještě nejsme úplně ready to říkat, jakou výchovu vlastně děláme, jo? Protože můžeme říkat, děláme jako efektivní rodičovství nebo výchovu bez poražených a máme tam to mrně zabalený prostě v tom povianu a to nás nechallengeuje tím, že prostě míní rozhazovat úplně všude, já nevím, hlínu, skytek, babičce do jídla, jo. Tak to úplně není přesně ta výzva, tam jsou jakoby jiný výzvy, jo. A, ale jako potřebujeme vědět, že to přijde. Takže mně to vůbec nepřijde od věci, jako tušit, že něco takového fakt bude potřeba.
A řekla bych, že ještě než ty děti přijdou na svět, tak jako máme takovou chvilku, když už se máme připravovat jakože k porodu a tak, tak tušit, že něco takového bude, otevřít to, říct si to, jak já jsem to měla, jak já jsem to jako ten chlap měl, jak mi v tom vlastně bylo. Je to problematický pro mě a něco si o tom myslíme, jo. A ono, až to přijde, tak jako zjistíme, jak to vlastně máme, ale jako nějakým způsobem zazdrojovaný do toho by jsme mohli být, jako je to s výhodou. Jasně, já s tím souhlasím, trošku se informovat, protože tak nějak jako i před porodem vlastně doporučuji ženám, aby se informovali ohledně kojení a třeba za mě psychomotorický vývoj, prostě je to dobrý vědět, protože pak samozřejmě je to teorie a pak ta praxe je jiná, ale já to taky doporučuji a jsem zastáncem přesně vědět znamená, nebo jako mít informace znamená vidět, jak na to a mít jako klid, aspoň trošičku. Vlastně, protože se jako nevyděsíte, co se to děje, jo? Už jen ta informace, že ten psychomotorický vývoj je nějaký, ale jako není to třeba striktní, jo, že mamka říká, hele, vy už jste dělali tohle, a vy říkáte, no a já jsem si načetla, že děti to mají různě a že to jako přijde časem. Tak už jen tohle je vlastně dobrý, že se můžete jako opřít o tu informaci a pak, dobře, tak slyšíte něco o nějakých obdobích, kdy dítě se z toho jako úplně závislého, z té závislé bytosti stává nezávislou, no tak to spolu asi jako bude něco přinášet, jo, do toho vztahu mezi náma. A když by mi někdo před tím, než přišly děti, jako říkal, že to, co funguje 0 až 1, když má trable, tak ho obejmu, super, ale ono to třeba jako nefunguje dál, protože tam je potřeba ho obejmout nejenom fyzicky, ale možná předtím ještě jako komunikačně a emočně. Když jsi říkala, tyjo, dík, že to vím, protože tak bych se nedivila, že mě to moje batole odhání, že mě prostě nechce, že to obejmutí nestačí. Jak jako nestačí, když to tady rok stačilo, tak a že bych se necítila tak bezmocná. No, myslím. Jo, jo, to, taková frustrace, já tam to pamatuju, takový to, jak jsem pak volala svým mužu, a co se to děje a proč? A samozřejmě ta máma nemá vůbec žádný jako odstup, že jo, protože prostě pořád v tom, je v tom prostě strašně moc a tohle je dobrý, jako malinko vidět, pak je tam taková jako úleva a to mě teď napadá právě Vladi teda, když ty jsi byla tou mámou čerstvou a vůbec si vzpomeneš, jenom třeba v krátkosti, protože řešíme tady i těhotný ženy a tak, tak jestli si krátko si vzpomeneš na ty tvoje porody a vlastně ta, to období krátce potom, jestli si jako vybavuješ fakt jako u každého z těch kluků a vlastně jako jsi třeba byla mámou fakt jako na začátku, jako jsi třeba teď, jako když to nebudeme úplně po těch čtyřech klucích takhle, samozřejmě můžeš to hezky jako prolnout, ale když se takhle jako jsem mnohem zkušenější máma, to musím říct, jak našemu nejstaršímu synovi bude 17, jo, jako to je prostě, bylo to dávno a ne, že bych to zapomněla, ale rozhodně ten čas a způsob, jak se sebou pracuju a kdo dneska jsem, to je prostě jiná holka, než jsem bývala tehdy. Takže je zajímavý koukat na tu holku, která dělala, co mohla a velmi často jsem byla bezmocná, i když musím říct, že leckerá příprava jako dobrá příprava na porod s dulou, která se svojí kupou svých dětí byla mi užitečná i jako rádkyně vůbec nejenom do toho prvního roku, ale i dál. A musím říct, že i jedna další matka, která v tom čase měla svý 4 děti, mi dala jednu výbornou radu, jakože já si někdy načetla nejvíc knih a nejvíc si odpočinula, tak je to opravdu prvních 6 týdnů, případně první 3 měsíce, případně půl roku, když budeš potřebovat, že by to vlastně dalo, že jsem jakoby poodstoupila od toho, jak normálně se sebou jsem zacházela, že jsem jako jsem poměrně intenzivní a ráda věci dělám a že jsem to vzala jako velký čas jako dobře si odpočinout. Prostě nemít pocit, že to musím všechno urvat. A myslím, že se mi to nedařilo, jako že jsem nebyla úplně zvyklá si říkat o pomoc. Jo? Až časem jsem ocenila koutnici, jo? Takovou tu, tu určitě víš, jako dula, takový kus látky, který se postavil ve světnici do kouta, tam se dala čerstvá maminka s tím novorozenětem a celá vesnice nosila takhle blný hrnce a dávali se do kouta. Jakože
přece jenom je to jako mít, jako dobrý mít na paměti, že když vy tam čerstvě hnízdíte s tím vaším novorozenětem, tak jako ty návštěvy tam nejsou od toho, abyste tam vysedávali s nima a obšťastňovali je. Tam jsou tam od toho, aby prostě donesli něco dobrýho do kouta a poklidili kuchyně a nazdár, jo. Prostě tohle mi hrozně vlastně pomohlo, jakože jsem to najednou cítila, jako, že vlastně mě to první dítě hrozně posílilo. V tom, jakože že můžu, byť jsem si o to vlastně neříkala tolik, jako u těch dalších dětí. S každým dalším to byla samozřejmě větší zátěž, takže já jako dost vydržím, tak já se vůbec nedivím, že mám 4 děti. Že dokud jsem měla třeba jenom 2, tak jsem si asi patrně říkala málo tady pro svět, takže že mi přišlo víc, abych se to pořádně naučila. Takže porody jsem měla moc hezký, měla jsem tam svýho muže a byla jsem předtím dobře doprovázená dulou a měla jsem je tak, jak jsem potřebovala. Bylo to fajn. Děkuju moc. Já si taky myslím, že prostě že taková ta náprava, že ti to je třeba prostě daný, že prostě 4 kluky prostě fakt jako zvládneš, jo? Že prostě pro někoho to je úplně jako šílená představa a třeba fakt jako by si klidně zvládla ještě další, kdo ví, veď, jako, že to je prostě... Jo, děkuju pěkně, po těch letech jsem fakt ráda, že jsem si udělala teď mnohem víc prostoru pro sebe a to bych teda asi jako jestli chcete, aby někdo prokopal cestu za vás a vy už jste nemuseli, jo, tak přece jenom, jak se ptáš na ten čas po porodu a dál, tak ono, čím jsou ty děti větší, ale pořád jako extrémně křehký a nezralý, jo, dejme tomu 3, 4, 5, 6, jo. Já říkám, že v pohodě už tady, když nejmladšímu dítěti u vás doma je 6. Tak ten čas někde mezi tím, vlastně, jako dejte si na sebe pozor ve smyslu, opravdu si řekněte pomoc, zdrojujte se, myslete na sebe a i to, že si vemete někoho na půl hodiny, jakože jenom kočárkuje to miminu tady jako někde okolo baráku a vy fakt můžete jako úplně vypnout a připomenout si, co vás kdysi dobře zdrojovalo, když jste to miminu neměli, nebo jenom prostě zavřít oči a ležet, pustit si muziku a zatancovat si. Prostě bez těch zdrojů to nepůjde, protože minimálně jsme jako holky nastavený, že když máme děti, tak ten náš oxytocinový mozek nám jako primárně říká, potřeby toho dítěte jsou to důležitý a postarejte se o ně, vy dospělí. A holčičí oxytocinový mozek mateřský se v podstatě celém tom mateřství ještě jako přestaví mnohem víc tímhle směrem. Takže tam je potom vlastně složitý dávat tam svoje potřeby namísto potřeb těch dětí, já nevím, té rodiny. Tak jenom, jako aby jsme v tomhle fakt na sebe nezapomínali a nezazdrojovaný rodič, nasraný rodič, tak bez toho to prostě nejde. Vyzkoušeno za vás, opravdu. Jo? Nemusíte po mně. No a teď už to natukla, tak pojď nám popsat teda, jaký jsou teda ty prostě zásadní rozdíly ve vývoji kluků a holek a vlastně kdy kluci tak jako dozrávají, kdy holky, jak bys to tak jako zhrnula, aby to bylo uchopitelný. Nějaký, jako... Je to na 3-hodinový seminář, ještě jo. Tak. ještě to rozvinem třeba dál, ale tak jako v takových těch jako zásadních věcech. Podstatný je vědět, že dětský mozek nám dozrává ve 23, v 25, ne měsících, ale letech. Jo? Že to je opravdu struktura, která je velmi živá, kolik bilionů spojení se prostě každý den tam propojuje a přestavuje, ten mozek se neustále jako vytváří nové cesty a propojení podle toho, jak se děti učí, jak přicházejí do kontaktu s podnětama. Takže prostě ve chvíli, kdy si myslíme, že máme doma 3letáka a několika měsíčního sourozence, že ten 3leták už by měl, tak halo, jo? Jeho mozek má ještě 20 let na to, aby dozrával. Prostě ani 6leták, ani 10letý dítě jako vůbec není ready na to, co my si jako myslíme, že už by vlastně měl znát pravidla, měl poslouchat, mělo by mu být jasný.
Já to vždycky ráda ukazuju na příměru jako velkého baráku, ve kterém bydlejí různé části toho našeho mozku. Jo. Ta nejstarší část mozku, jako bychom měli různé vrstvy v mozku, ta nejstarší část mozku, máme ji společnou s ještěrama, je to instinktivní mozek, který nám umožňuje přežít. Na něj nasedá emoční mozek, který máme společný se savcema, tý super variantě, když je savec very happy, tak je to prostě koťátko, a když to je ta varianta nejsem úplně happy, jo, tak je to prostě tygr. Jo. A teprve až na těchto strukturách se postupně buduje neokortex, ta vývojově nejmladší část mozku, a potřebujeme propojovat ty starší části, ten instinktivní, jak bychom měli toho ještěra propojit se savcem, a teprve tyhle dvě struktury propojit až s tím neokortexem, s tím nejmodernějším mozkem, který je vlastně lidský mozek. A já říkám, ten člověk, který umí si nechat něco vysvětlit, který jakoby dlouhodobě dokáže být trpělivý, tak ten pro boha bydlí ve 20. patře. Dvoustým třeba. Ale velmi často, dokud jsou ty děti nezralí, tak vlastně bydlíte doma s ještěrem a s tygrem. Jo, prostě ve sklepě celého toho baráku bydlí ten instinktivní základ. Potřebují to přežít. V podstatě tenhle mozek umí jenom chci, nechci, líbí, nelíbí. A když je to nechci a nelíbí, tak vlastně jdu do toho tou intenzivní silou, která je většinou, není to přes ten výtah do 20. patra, jak já bych to měl jako milé říct, že jsem rozlobený. A řeknu, mami, tati, jsem frustrovaný, nějak je to na mě moc teďko, jo. Tak to vám prostě šestileťák neřekne, tříleťák rovnou udělá nějakou akci. Ten instinktivní a emoční mozek, tam je taková amygdala, intenzivní struktura, která velmi reaguje, a ta nereaguje cestičkou do toho 20. patra, ta reaguje rovnou takhle, jo, to je vlastně tady z toho hlubokýho mozku rovnou do akce. Takže vlastně už jen tohle je pro mě vlastně, bývala to jako wow informace, že ten mozek vlastně dozrává strašně dlouho a že oni nás ty děti matou, že často vypadá, že je s nima moc dobrá domova, že je to jako rozumný chlapeček, s kterým se tak krásně dá jako všechno vyjednat. Jo. A velmi často nám to jde, když jim 7 měsíců, 6 měsíců, 9 měsíců, ale jak se vlastně dostanou do těch dalších fází, kdy se postupně jako oddělujou a stávají se víc sami sebou, tak najednou vidíme, jak ta intenzita toho já chci, já cítím svoje potřeby a jako jdu si za nima, bezohledně, jako ještě je fakt bezohledná struktura, jo, ten tygří mozek je prostě taky trochu bezohledná struktura a je vlastně důležitý mít na paměti, že jak holčičky, tak chlapečci, jako když se cítí v bezpečí, tak se ty schody do toho 20. patra jakoby dobře postavějí a oni tam jako můžou dojít. A ve chvíli, kdy se cítí v nebezpečí, tak se to celý utrhne, jo. Ty schody se propadnou a vlastně vy jste tam s těma jako nezralejma částma mozku, jo. A to zatím mluvím jenom o těch jako vnitřních strukturách mozku, a ještě jsem do toho nedala ty nároční hormony, jo. Když si vemete klučičí mozek, tak ten je pod vlivem hormonu testosteronu a dalších hormonů testosteronové povahy, jako je třeba vazopresin. A to jsou prostě nároční, intenzivní hormony, které se jako snaží pomoct tomu ještěrovi, aby se dobře prosadit. Jo? Nejsou úplně ohleduplný, jsou to mocenský a vlivový hormon. A skočím k holčičkám, aby jsme si nemysleli, že jejich lásky plný oxytocin tam jako zařídí, že to s nima vždycky bude jako jenom láska čistá. Nebude, protože jako za chvíli se ty oxytocinový, estrogenový, vztahový a harmonický hormony přeměnějí a místo nich tam přijde prostě progesteron, což je taky náročný, vlivový a celkem takový, jako dejte mi pokoj hormon. Jo? Takže my od nějakých 2,5 najednou s holčičkou, s kterou to bylo tak milý, tak příjemný a tak krásně na domluvu, tak najednou jí vlastně, její vlastní vývoj, její hormonální nastavení nutí k tomu, aby se na nás jako vykvajzla, jakože teď už ne, jako mít radost toho, že vy máte radost. Jakože dobrý, já to trochu taky vnímám, ale teď bych potřebovala tam být mnohem víc já. Jo. A teď se tam přidá nějaká zátěž. Sourozenec, jo, nebo nevím, nemoc rodiče, nebo dali jste mě do školky, nebo
nevím, mám hlad, jo, je prostě odpoledne, já už jsem si jako odvyk spinkat a teď najednou přišlo hlad, nenaladění a jsem trošku unavený. A dítě s kterým jste se dopoledne dohodli, odpoledne prostě z 20. patra se zřítilo do přízemí a máte tam ještěra. A vy tomu jako nerozumíte, proč, teď před chvílí včera a dopoledne to bylo tak boží dítě, proč s proměnutím vysíra, jo? Proč, kde se to vzalo. A když máte to, že no tak dobrý, je nezazdrojovaný, jo? Jak říkám, nebezpečí, tak vlastně absence zdrojů znamená pro ty mozkové struktury nižší nebezpečí. A na to nebezpečí reagují v podstatě, ten instinktivní mozek reaguje útěk, útok, paralýza. Jo, to je reakce na to nelíbí, nechci. A bohužel nejde tou poklikou do toho 20. patra, kde by to s váma dobře vyjednal, ale vlastně rychle si to zařídí ještě po vklupčičí variantě pod vlivem testosteronu. Dělej prosek to svoje, dokážeš, že jsi dobrý. Mm. Takže každý vyjednávání je vlastně místo vyjednávání souboj, ale často je to jako akce. Jo? To není jako, že si pojďme o tom popovídat, ale rovnou to udělám. A my jsme jako zmatený, že máme dojem, že když jim to teď pěkně vysvětlíme, že to přece pochopí a bude to. Jenomže my zapomínáme, že nejsme s nima v tom 20. patře. Teda my tam jsme, ale oni tam nejsou s náma. Oni jsou v těch nižších částech toho jako mozkovýho aparátu. A vlastně tím, že se snažíme třeba o to vyjednávání s nima, tak vlastně nebereme v potaz to, kde oni jsou. A v tu chvíli nastává ten střet, že my to snažíme komunikovat, komunikuje se ve 20. patře, tam oni nejsou, a my komunikujeme s tím ještěrem, který fakt nechce komunikovat. Ten, když něco chce, tak se rozejde a prostě boří, jo. Tak předpokládám, že takovýhle situace s vašima malejma dětma vlastně je dobře znát. A samozřejmě jsme, jak se ptala kluci, holky, jako původně jsme sociální bytosti, rodíme se na svět nezralý s potřebou být ve vztazích. Takže i chlapečci, ještě než přijdou na svět, úplně na začátku dostanou nálož oxytocinu. Opravdu, než tam začne působit ten testosteron, tak při vývoji té bytosti, jak holčička, tak chlapeček, na začátku to, v čem se koupem, je ten vztahový oxytocin, jo? Protože potřebujeme přijít do světa s potenciálem vytvářet vztahy. Jo? V tom holčičím případě to teda dál v tom těhotenství je ten oxytocin, v tom klučičím se tam naleje testosteron, který přece jenom má vliv i na propojování mozku, ještě než ty chlapečci přijdou na svět. Takže přijdeme připravený být ve vztazích a vlastně bez toho, aniž bychom dostávali ujištění o tom, že tam ten vztah pro nás je, ta jistota a možnost jako důvěřovat v toho, že ten vztah funguje a že někdo pro tu naši nezralost tam jakoby naplňuje ty naše potřeby. Tak bez toho by to nešlo. S tím jako přicházíme na svět. Akorát, že v tom holčičím případě po čase, je to, dejme tomu, okolo druhého roku se opravdu přidá ten nátlakový protivný progesteron, který známe my ženy z premenstruační fáze, tak to je hormon, kterým holčičky potom prostě až do puberty jdou. A u chlapečků, u kluků je to ten testosteron, což je náročný, v podstatě takový jakoby arrogantní bojový hormon, jo? Hodně se prosazující. Dokonce ten testosteron udělal klukům to, že jim dobře propojil předozadně mozek. Je to úplně úžasná vlastnost. Jo? Ještě než přišli na svět, tak klučičí mozek ze předu dozadu propojen. Pocať. Je to úplná specialita, protože holčičí mozek je propojený pravolevě, jo, jakože corpus callosum, tu část mozku, která propojuje pravou a levou hemisféru, mají holčičky vlastně víc propojenou, mají tam hustší síť toho, že umějí snad, v podstatě to způsobuje, že umějí s nás líst do empatické hemisféry, do toho záležíme na tom, jak ti je, jo, takže vlastně všichni přicházíme vybavení na to vstupovat dobře do vztahu, bez toho bychom prostě umřeli. Ale jako by holčičky na začátku měly tak trochu vytvořenou splavnější strukturu, protože se jim líp leze do toho pravolevýho mozku, pravýho mozku, který jim ten levej, který je vlastně na cíl zaměřený, já
tady je my, tady je já, tak jim vlastně jako vydává tam přirozenou ohleduplnost. A aby mohli být víc sami sebou, tak to ta příroda geniálně jako zařídila, že okolo toho 2,5 týho roku těm holčičkám tam přidá se ten progesteron, který začne být víc do toho, prosaď si to svoje, kašli na ostatní. Mm-hmm. Tak takhle je to v holčičím případě a v tom klučičím, jak mají ty kluci předozadně propojený mozek, tak o to větší je trošku s nima práce, protože se jim jako s nás pobejvá tady v té levý, na cíl zaměřený hemisféře. No, takže si vemte, že mají mozek, který je propojený předozadně, to znamená něco chci, no dobře, tak zůstanu tady v té levý hemisféře, která prosazuje já. Do toho mám testosteron, který říká dělej, vyhraj, jako prosaď sebe, nebuď úplně ohleduplný. A teď jsou nezralí, nemají emoční kontejner na emoce, no a tohle to tam všechno máme, jo? A do toho je tam spousta situací, kdy oni se cítí jako bezradně a vlastně zrazeně, protože 0 až 1 fungovalo úplně všechno. Jako mami, tati, byli jste boží, zařídili jste mi pocit, že nevím, svět je skvělý místo pro mě. A oni mají až takový omnipotentní pocit, jo, Veru, že ve chvíli, kdy já něco potřebuju, nevím, mám hlad, dám to trošičku najevo, zacítím, že to potřebuju, dám to najevo, a najednou to prso přijde. Jo, ta, vypadá to, že já si jenom, já mám potřebu, zapřeju si to a ono se jako zhmotní. Jo? Nebo... tak to už vím, proč kluci furt chtějí jíst. Já jsem to prso asi nabízala pořád. Mají hodně důvěru ve svět, viď? A v tebe, že to pomůžeš zařídit. Ale vlastně všechno, byla mi zima, zahřáli jste mě, potřebovala jsem blízkost, dali jste si mě do náruče a jako bez toho bychom zemřeli. Tohle je ten základní pocit jistoty, že svět funguje tak, že já něco potřebuju a je tu nějaký způsob, jak se k tomu dostat. A nevím, jestli znáš takový ošklivý experiment, když si v Rusku se dělalo, že dětem zařizovali v nějakým dětským domově, kojeňáku, jenom opravdu ty základní potřeby najíst, napít, spát, ale hlavně je nemazlete, hlavně se s nima nekontaktujte ve smyslu hlazení, hlavně si s nima nepovídejte, uděláme z nich jako vojáky, budou, jo, byl cíl udělat z nich jakoby mají zbytečný emoce a zůstanou jen v té levý hemisféře. No nikoho takového nevychovali, protože oni jim všichni umřeli, jo, v tom experimentu. Tak je to brutální, jo. Všichni to potřebujeme, právě tuhle boží důvěru, že tu jsou ty dospělí. Jako nejsme jako motýly, že se z housenky rovnou z nás stane ten motýl a nepotřebujeme nikoho. Potřebujeme, jo, jak v holčičí, tak klučičí variantě. A je to úžasné, že to jako rodiče prostě dokážeme ujistit ty děti vlastně tou naší schopností tam pro ně bejt. Až tak jako bezmezně, 0 až 1, s tím jim dát najevo, že svět je skvělý místo pro ně a když oni nemůžou, tak my tu pro ně jsme. No jo. Ty určitě víš, že matkám se okolo jednoho roku jejich dětí přestávají vyplavovat ty původní báječní hormony, které z nás udělají jako nad lidi, že jsme schopní prostě celou noc nespat a pak dál fungovat a když jsou děti nemocní a my jsme nemocní, tak se to naše nemoc tak trochu odloží a přijde až potom. Takže nám ty hormony, které nám jakoby pomáhají takhle bezmezně pro ně tam vlastně bejt, začnou klesat. Ty potřeby těch dětí, které ty individualizaci se stávají sami sebou, najednou začnou být jako trošku přes čáru. Ve smyslu to už není potřeba nakrmit, pohojdat, uchlácholit, ale jsou jako, já chci tamto, ještě chci tamto a teď už to nechci a ještě chci to dvakrát tamto. My si říkáme, ale jako to už ne, jo. Že tam začne přirozený čas toho učit je pomalu limity. A v tu chvíli právě narazíme na ten ještěří a tygří mozek v našich dětech. Postupem času podpořený u holčiček progesteronem, u chlapečků testosteronem rovnou od narození. V té intenzitě toho, že jako se jim nelíbějí, limity, které jim dáváme. A to nejsou jako limity nesmyslní, jak, já nevím, s dvouletákem neřešíte, jestli se bude dívat na Netflix nebo nebude, jako do 12 do noci. To jsou prostě věci, že já nevím, opravdu tu sladkost nedostane, protože už jich mělo 10. Nebo že ji dostane, ale až později. Ale věci typu nestrkat prostě hřebíky do zásuvky. No, prostě. Jak oni explorujou, jak jako objevujou svět, tak najednou zjistíme, že
s nima jsme v prostředí, který pro to objevování vlastně není úplně ready. Jo? Že ta první věc, jak je vlastně nenarážet na 1000 limitů a na ten tygří a ještěří odpor je vlastně upravit doma prostředí. Jo? Že ano, nemývali jsme doma křišťálový vázy, ale kdyby jsme je měli, tak prostě budou až úplně nahoře na skříních. Že pokud já mám 50 000krát za ráno svést souboj se svým dítětem o tom, jestli fakt bude vyhazovat hlínu z těch kytek, no tak šli tak na pár měsíců ty kytky vejš, než dozrálo to dítě a než já se zazdrojovala, abych s nima mohla vést rozumnou debatu o tom, jestli to jako se bude dělat nebo nebude dělat. Takže první věc bylo naučit se používat, jako upravit prostředí tak, aby bylo jako přežitelný pro nás, pro všechny, co tam bydlíme, protože biologicky jsme udělaný na louku, jako ne do bytu. Takže prostě mezi těch, já nevím, 20 typí les a potok, takže tam by se to explorovalo, jo. Proto jsou kluci v lesní školce. To je prostě, tam cítím jako v brzkej, když je tak, promiň, že ti to, ale to je přesně, jak říkáš, jakoby v tom, jak si popisoval ten hormon přesně pohybovej a výzvovej, to je hrozně důležitý právě, že to, bych to chtěla jako vyzvihnout, protože tam to prostě jasně značí ten to klučičí, ta klučičí energie a zase u těch holčiček ten progesteron, přesně jak jsi to říkala, to prosaď se, jo, že tam je prostě, tam se to v určitým tom věku láme. A přesně pak nachází ty maminky takový to, takovou tu, jakože na to nebyly zvyklí, že najednou prostě třeba, když se to násobí ještě s tím počtem dalších kluků, že jo, tak je to přesně ten hluk, agresivita, prostě šílený emoce, prostě najednou to je wow. A tam přesně jakoby, teď co jako, a teď jako jak na to jako reagovat. A teď přesně pak jsou to ty maminky holčiček, který jsou takový jako, no a teď si sedneme spolu a budeme to kafíčko pít a budeme o tom stolečku. A většinou tam narážím na takový to jako, no jo, ale ta maminka s těma holčičkama a maminka s těma chlapečkama, to se asi moc jako nepopovídají, prostě jdou na nějakou procházku. Jo, že tam to bychom úplně potřebovali pořádnou amazonku, osobnostně opravdu osobnostní typ akční bytosti, která si to jako nesmírně užije, používat svoji fyzičnost a ty kluci budou výborně challengeovat, jo. Ale když tam máme prostě jiný osobnostní typy, nebo ještě ty holčičky, které nejsou zaplavený tím progesteronem, jo, dejme tomu okolo těch 2-3 let, on se jako zvyšuje ten progesteron postupně, jo. Tak ty si to jako neužiju a občas my matky kluků vypadáme jako totálně nemožný matky, protože pokud to fakt není jako introvert na místě, kde mu není dobře, který by teda seděl a četl tu svoji encyklopedii a tam by si prožíval všechno to svoje testosteronový, tak vypadáme, že máme nevychovaný zpratky, jo, prostě. Takhle to bylo častým mým takovým jako vždycky na pohybu dětem takový to, prosím vás, už jsme dostali i nějaký jako takový ty výtky, jako že, že jsem si znova připadala jako ve škole a to teda není vůbec jako, není to jako příjemný, no. A obhájit si to v tu chvíli je těžký, protože na to ještě nemáme ty znalosti. Přesně, a proto mi hrozně pomohlo být zazdrojovaná. Tohle byl jeden z mých prvních zdrojů, protože vedle tyhle se svýma chlapečkama s kladkama v ruce a s takovouhle hlučností vlastně dostávala do trapných situací, jak je možný, že ty moji chlapci si nesednou a nekorálkujou, nebo proč si s náma normálně nepovídají, nebo proč mi nečesou ty vlasy, jak jejich holčičky jim češou. Takže úlevný zdroj pro mě, že testosteron takhle funguje, je to pohybový hormon a když se do toho teda přidá ta extraverze, tak ten testosteron je fakt venku vidět, jo. A challengeuje právě do toho, jaký oni jsou osobnosti, takže když je to do toho projev se tady v šíři aktivit, pohybuj věcma, nasávej z toho, že se věci měnějí, tak on je tam ten testosteron opravdu pošle a jak mají ten mozek přirozeně propojený, tak moc nenavštěvujou v té nezralosti zatím tu empatickou hemisféru. Ne, že bychom jim tam nemohli pomáhat, jo, ale vlastně na první dobrou nevypadají úplně vstřícně a ohled úplně ty chlapečci a na rozdíl od těch jako estrogenových holčiček v tom malém věku, tak no, vypadají jako příšerný bezohledný hovada, co vám budu povídat.
Ale ono to jsou fakt takový, fakt jako ta realita je taková, že ty situace jsou fakt jako krizový, jo? Že pak ta máma opravdu se radši stáhne domů, a než aby vycházela ven, a třeba když nemá fakt takovou tu, no prostě ten pocit sebejcity, kterou stejně, který stejně nabíjáme časem a zkušenostma, tak radši se stáhne a prostě radši odmítá ty, ať už ty kafíčka nebo schůzky nebo cokoliv, jako, že to je vlastně opravdu jako náročný. Myslím si, že by každá máma v tu chvíli chtěla být tou mámou, kterou je třeba no, tou nejlepší mamou, jakou bych chtěla v tu chvíli být a nepořvávat na ty kluky, ale vlastně tím, že má ten tlak toho okolí, to je ta sociální bublina tam, který vytváří, takhle se to nedělá, takhle prostě nesmíte se tady řvát, tak ta máma podle pak zbytečně reaguje i na ty děti, což je vlastně jako škoda pod tím tlakem. Jo, že tam máš ještě vlastně toho, někdo to vidí, tudíž mm-hmm. já mě se tady zvětší část mozku, která je jako nějaký můj kontrolol a říká, měla bys to zvládnout líp, měli by teda taky sedět, jo. No, tak v tomhle settingu se teda moc dobře nedělá, protože i my rodiče, čím víc jsme pod tlakem, tím hůř vlastně používáme to, co jsme se naučili později. Takže i když pak jste byli, nevím, na výchově bez poražených, tak tu chvíli ten nástroj jako nechytnete, protože ten stres, který to vytvoří, vám nedovolí jít do té nové cesty, kterou ten mozek vlastně, kterou jste naučili, aby chodil. Jo? Tam vlastně nešáhnete po tom komunikačním nástroji. Mozek je hrozně línej orgán, jo? Takže on vlastně ve stresu a v nebezpečí, což v okolní oči, který sledují, jestli to děláte dobře, případně kritické poznámky, nás hodí do nebezpečí, takže jede to jako šinkansen vlastně po té cestě toho, jak jsme to ještě neumili, případně jak jsme to zažívali my, nebo jak reagujeme v bezmoci. Takže v tu chvíli vlastně o to hůř se nám to dělá. Že proto byl pro mě jako vědět, co se děje, kdy v holčičím mozku a kdy v klučičím mozku obří zdroj, protože mi to snížilo vlastně ten stres toho, že já jsem špatně. Jakože jsem tak začala povídat, ten klučičí testosteron, to je katastrofa, co to tady vytváří. Případně já s mým introvertním chlapečkem, který opravdu čte tu encyklopedii a zažívá si všechny dobrodružství uvnitř, mám obří prochopení pro vedlejší Amazonku, která teď to potřebuje zorganizovat všechno podle sebe a s jim extravertním nastavením šťouchá do mýho introverta a nemám pocit, že ho míní zabít a že ho hrozně, hrozně ruší a že by to dělat jako neměla. Jako s kýmkoliv jiným, s mýma jinýma chlapcema by si to užila, protože by to pro ně byla super výzva a šli by si zablbnout. Ale zrovna pro tohle moje dítě, zrovna teď, jako by to není dobrý setting a jakože mi to rozšířilo pole a to je asi to nejdůležitější, rozšířit pole toho, co je vlastně normální u dětí. Já jsem začala tím, že jsem si uvědomila jako rozdíl křehkosti mozku obecně, rozdíl kluci, holky, když jsou malí a pak nějaký postupně osobnostní rozdíly, které mi fakt pomohly jako k mnohem větší toleranci jako ke všem. Jo. Vlastně i k těm otcům a matkám, který mají taky nějaké svoje zazdrovanosti, potřeby, osobnostní nastavení, že já třeba svojí jako flexibilitou, schopností nechávat věci otevřený, jako může vytáčet, když oni jsou strukturovaný a potřebují mít věci líp naplánovaný, jo? Tak už vím, že už jen tím, jak jsem, je můžu dostat do té nepříjemné situace, případně moje děti jim to tam snadno naservírujou, tak jako tohle je ten rozdíl, který jsem si za těch 17 let mateřství teda udělala, jako obří nálož tolerance na to, že prostě lidi jsou fakt různý a každý mu dělá dobře něco jiného. A to know-how, který dáváme hlavně po to, aby jsme to jako všichni jako, aby jsme rozšířili paletu toho, co je přijatelný vlastně. By to někdy vypadá dost nepřijatelně. Jo, takových situací, jako, já myslím, že to není jenom jako, že jenom chlapečci, ale jako znám samozřejmě spoustu divokých holčiček, je to jako jedno, jsou to spíš ty situace, jak se s nimi pak maminky vlastně musí jako vyrovnávat, když opravdu prostě přijdou. A tak mě vlastně napadá, když pak přichází takovýto období a teď to právě je ta otázka. Myslím si, že existuje období toho vzdoru, anebo je to prostě v nějaké období toho objevování svého já a vlastně nějaké jako potřebu se vymezit těch dětí, protože přesně jakoby ten hormon a tak. Co si o tom myslíš?
Ale je to takový náročný vývojový období, který bychom nemuseli pojmenovávat takhle, protože to není to, že děti jsou zdorovitý, ale ty děti procházejí opravdu obdobím, kdy se potřebují osamostatnit. Zároveň v tom osamostatňování mají vývojový úkol jako objevovat svět a uplatňovat sebe sama v něm, jo? Zároveň být iniciativní. A do toho pořád jsou to ty totálně křehký, nezralý bytosti v podobě tygřího instinktivního mozku, který prostě přestali dostávat to, co dostávali původně. Jo? To chci prso, ono přijde. Chci bonbon a on nepřišel. Jak je to možný? Jo? Tak já dám najevo, já opravdu říkám ráda, neumí říct, jsem frustrovaný, ale prostě vás kopnou do holeně. Tak jedná ještě, jo? Ten není ve 20. patře, aby to s váma vyjednal, aby měl jako reflexy toho, jak se cítí, pak vám tu potřebu uchopil, pověděl vám ji a udělal s váma o tom dohodu. Jo? Takže to je vlastně právě tohle období, kdy oni nemají nástroje, jak to vykomunikovávat. Dokonce nemají ani jako ty psychické nástroje uchopit, co se jim to děje, ale ono se jim to děje. A dejme tomu od roka a půl do čtyřech, je to čas, kdy na ně strašně působí to, jak moc by potřebovali být nezávislí, ale zároveň jsou přece jenom hrozně závislí. Jo? Prostě nemůžou si rozhodnout, když se mi tady nelíbí, tak prostě půjdu, otevřu dveře a půjdu do světa. Jo? Takže oni jsou jakoby zaseklí, staklí někde, kde to jako nemůžou mít tak, jak potřebujou, což je horor, protože předtím to šlo, nerozumím tomu, jak to nejde. A vy jste tady předtím pro mě byli, teď to vypadá, že tu pro mě nejste. A zároveň taky mají velikánský issue. Mají prostě úkol zároveň vás milovat, tak jak vás milovali předtím, ale teď se do toho mají učit vás i místama nesnášet. No, takže když se tohle všechno pomíchá dohromady, vliv těch hormonů, nezralost těch dětí, neschopnost udržet emoce a teď tady ty vývojové výzvy, tak tady máme na druhé straně rodiče, který se s tím nějak popasují. A když mají ty rodiče pocit, co je to za smrada, jako kde je ten chlapeček nebo ta holčička, s kterýma se tak hezky dělali v 6 měsících dohody a dávalo se jim vybrat a oni si vybrali a bylo to boží, tak právě tady to jako nepochopení ze strany rodičů nebo jenom překvapení, já možná nechci říkat nepochopení, jako překvapení, koho to tady máme, co to kurňa je, tak vlastně to je ta chvíle, kdy potřebujeme mít ty efektivní nástroje, to je ta chvíle, kdy potřebujeme vědět, co to za začíná to rodičovství vlastně pořádně. Je to rodičovství, jo, protože být efektivní rodič v 6 měsících dítěte, to nám opravdu jde. Ale být efektivní rodič tříleťáka, který tam má třeba 2měsíčního sourozence, tak to jsme teda jako ve fázi, kdy můžete potkat vzdor, jo? Protože nikdo nemá kapacitu 2 rodiče na 2 děti na vývojovou fázi křehkého tříleťáka a na zátěž s miminem, která je zátěž pro všechny, nejenom pro mámu, ale i pro tátu, ale i pro toho staršího sourozence, tak v tu chvíli samozřejmě tam bude kupa spousty emocí, ze kterých vy vidíte jako špičku ledovce prostě vzdor, jo? Vztek, vzdor, naštvání. Pod tím je nějaká bezmoc a pod tím je tak úplně dolů to jde, skála toho, je to ledovec a pak je ještě skála těch původních emocí, protože tam je strach, zklamání, nejistota, smutek, posamění, miliarda negativních emocí, z kterých vy nakonec vidíte jenom ten vztek a nějaký vzdor, jo? Protože ve chvíli, kdy je tam viditelný ten vztek, protože ty původní emoce neumím uchopit, tak jsem z toho bezmocnej, vedle bezmoci bydlí vztek. A to je to, co vy vidíte jako rodiče, dvouleťáků, tříleťáků. A na to se jako nereaguje úplně snadno. Jo? Když je vaše dítě zlomený a smutný, protože se pořezalo, tak na to umíme reagovat. Bohu díky, jo? Tomu neřekneme. No tak možná mu ještě někdo řekne, měl si dát pozor, nebo nic se ti neděje. A když hodně krvácí, tak mu neřekne, nic se ti neděje. Jo? Ale on, když má vztek, tak taky jako dole tam krvácí, tam v těch původních emocích. Je to na něj vlastně moc? A často máme pocit, že ten podnět byla maličkost a ten ledovec, ten vyjede nad tu hladinu a tam to prostě z našeho pohledu jako nedává smysl, proč je ta reakce tak obří.
Jenomže ona musí být obří, protože tam opravdu se rodíme a přicházíme na svět s emocema, který jako nedokážeme udržet. Já to vždycky ráda přirovnávám k močovému měchýři, k jeho kapacitě. Jo? Prostě na začátku života je nulová. Co přijde, to vyjde. To je prostě průtokový ohřívač. Jo? Prostě vum, takhle to prozvíští. A teprve časem se vlastně učíme jako používat kapacitu toho močového měchýře, nějak to udržet. S emocema je to stejný. Jo? A velmi dobře vidíte, že když mají děti nějaký trable, tak i to, co jsme se dokázali jako naučit a udržet a jít na záchod včas, tak hele, nějak se nám to dítě začalo počurovat. Aha, je v zátěži. Tak s emocema je to stejný. Je tu nějaká zátěž a to, co už jsem předtím uměl říct, třeba jsem naštvaný, uchopit, jak se cítím a dokonce to pojmenovat, to znamená, zajdu do toho 20. patra, tam vyberu to slovo naštvaný a řeknu to. A to už je jako hodně vysoká liga, jo. To předtím ty varianty kopnu tě do holeně, řeknu, že jsi hrozná, případně prostý slovo, to jsou jako jiný levely toho, kdy nakonec řeknu, jsem naštvaný, jo. Tam se jako opravdu putuje leta tady do té poznámky, vadí mi to, jsem naštvaný. Tohle ty děti prostě umějí až časem. A vy vidíte spíš ty reakce, kopnu tě do holeně, řeknu ti něco ošklivýho, případně něco ošklivýho udělám. Ať už tobě, nebo nevím, tomu sourozenci, nebo jinému dvouleťákovi, protože jeho potřeba leze do mých potřeb a já ve 20. patře to s ním nevyjednám. Nebo dokonce vyjednávám, řeknu prosím. A ten druhý tříleťák, čtyřleťák, tě to prostě nedá. Jak je to možný? Mamce řeknu prosím a ona mi to rovnou dá, jo? Pokud nechci rům, tak prostě nerozumím tomu, jak to, že to jiný bytosti se mnou nezvládají, tak jako ty, který jsou vstřícnější než ty. A tam vlastně jako není další nástroj, potom prosím, už čtyřleťáka na první dobrou, který by, já nevím, tak to vyměníme, nebo si budeme hrát spolu, nebo pět minut a to je něco, co je vlastně postupně průběžně učíme. No a tady ta situace, jako spousta dalších, jsou pro ty děti zátěž a vy vidíte často ten vztek a to naštvání, ale vždycky si řekněte, co je pod tím. Pod tím je bezmoc a pod tím je nezralej, má to náročný, teď má doma sourozence. Ono to jako v tu konkrétní situaci vypadá neadekvátní, ale to, co vyletí, je, jako by to byla sopka vlastně, jo, proletělo to tím ledovcem. A my často reagujeme právě neadekvátně tomu, jak na tomto dítě doopravdy je. My reagujeme tak, že si myslíme, že bydlí v tom 20. patře a mohl by nám přece říct, co mu vadí. Jo? A když to nedělá, tak reagujeme způsobem, který žene to dítě do vzdoru. Jo? Takže já chápu, že se říká, že to období vzdoru není, ale rozhodně je to to období, ve kterým nás ty děti budou challengeovat svojí nezralostí a svýma vývojovýma úkolama. A teď naše reakce, to, jak dokážeme tohle vlastně komunikačně zvládnout, emočně ustát, jak budeme my zazdrojovaný, aby jsme to dali, tak vytvoří buď přijetí pochopení a nějak ta situace vlastně uchopí se ta emoce a pak se najde řešení, anebo my reagujeme, zvětšujeme přímo úměrně ty emoce naším nepochopením a tomu dítěti pak už nezbyde nic jiného než ten vzdor. Takže bych neřekla primárně, teď to dítě má období vzdoru, ale my jako rodina, my jako systém, jsme ve vývojovém období, kdy to je fakt jako challenge pro nás, pro ty, který máme ten dozrálý mozek, že kdo jiný než my, minimálně po 20 let jako větší zralost tam bude. A schopnost trošku odložit naše potřeby, když je to dítě rozbitý, tak tam bude větší, než přímo u toho dítěte. Takže jasně, že je to náročný období, ale můžeme tomu hodně pomoct. Mě vždycky baví nevýchovní maminky, které mají pocit, že žádný období vzdoru neexistuje. A teď ale co mají dělat s těma nastřelenýma amazonkama, který si jedou svoje bomby. Vypadají bezohledně v nějakým osobnostním akčním typu, já nevím, děti typu přijdu, zkusím, mě hrozně baví, jsou takový jako živelný a samozřejmě se jako nenechají zastavit laskavým slovem, jo. Mají ten progesteron, který jako říká, takže my po nich jdem a tu ráno je ta holčička zdrvdá. Jak to, že
Moje dítě je vzdorovitý, no jenom kvůli tomu, že to já dělám špatně, to je evidentní, protože období vzdoru přece neexistuje. Tak jenom bych vás všechny chtěla ujistit, že tohle náročné období jako opravdu existuje a je to vývojová fáze, buď iniciativní, samostatný, a nemyslím samostatný, hezky se sám oblečeš, jo, ale samostatný ve smyslu něco chceš, tak si proto dojdi, ne, do toho světa. Tohle říká ta psychika. Vozkoušej, když si potřebuješ něco uchopit, držet to tak dlouho, jak je ti příjemný, a pak to pustit, až ti to bude nepříjemný. A tenhle jako mechanismus, to je jako orloj, to je opravdu tisíc jako jednotlivých součástek, které do sebe musí postupně zapadat. A učí se to ty děti jako leta, já nevím, od roku a půl do pěti se učí pořádně používat svoji vůli v tom 0-0 nastavení, jo. Další 15 let mají na toho začít používat trochu rozumět. Ale tak ještě, aby jako jsme je často nedostávali do situace, kdy tam přijde ten vzdor, to je přece samozřejmý, jo. A teď si vemte, že fakt biologicky jsme jako vybavení na tu louku a na těch dalších prostě 70 lidí, kteří tam bydlejí s náma, nebo minimálně aspoň do vesnice, jo, kde jsou jakoby ty lidi a vazby blízko, ale pokud jsme na to dva rodiče na jedno, dvě, tři děti, tak je nás tam jako extrémně málo, jo, takže vlastně na ty živelný vývojové potřeby těch našich dětí jsme jako nezazdrojovaný, jak jinak to říct, a v tu chvíli nebudeme mít blízko k těm efektivním nástrojům, k tomu, co jsme se naučili na respektovat a být respektován, ale budeme reagovat tak, že ty děti do toho vzdoru velmi snadno dostaneme. Takže budete mít pocit, že ano, vzdor tu je, ano, dává to smysl, ano, rozumím, za každý půl rok to bude lepší, a samozřejmě pokud jim dáme sekec mazec za každý jejich jako vyjetí vzdoru, případně naštvání jako ven do světa, tak to bude blbý, jo. Pojďme používat efektivnější nástroje. Sem tam se nám to nepovede, protože je samozřejmě užitečnější, kdy jindy než v blbých obdobích, používat ty dobrý nástroje, než ty autoritářský, silový a mocenský, ty nepečující. Protože když půjdeme tudy, tak máme spoustu možností, jo, co z toho bude. Budeme mít buď totálně vzdorovitý dítě v opozici, který bohu díky se bude snažit ještě dál jako stát se samo sebou a věřit tomu, že to zvládne i přes odpor. Případně ty děti zlomíme a oni jakoby se naučí polikat svoje potřeby, naučí se teda neprosazovat to, co potřebují. Dokonce se naučí být jakoby odpojený sami od sebe, aby teda žádný potřeby necítili, protože když je prosazuju, tak přijde se kec mazec a bezpečnější cesta, jaký životem je, žádný potřeby nemít. Jo, takže z toho pak taky vycházejí různý způsoby, jak se pak vztahujeme k jiným lidem, až jsme dospělí, a to fakt není dobrý základ. Takže jo, pojďme používat ty nástroje. Kdy jindy než v období, kdy je to dítě fakt náročný. Ty jsi odpověděla na tu otázku přesně, jestli se do těch dětí vlastně v tom raném dětství se vlastně vsakuje, to, jak se s nimi bavíme, jak se k ním jakoby chováme, tak to pak, přesně jak říkáš, tak to pak jako vyplývá vlastně na povrch v té dospělosti, že to mě právě zajímalo, nakolik se ta naše výchova opravdu v těch dětech, jak se do nich jako vsakuje, v takhle malinkatým věku. A jestli opravdu to tam jako pohltí to tělíčko, ten mozeček, a jak se to potom projevuje v dospělosti. Mozeček to pochytí a pohltí to tělíčko. Protože když jsme malí a nezralí, tak ta část, která si jako dobře pamatuje, je ta emočně tělová, a ne ta pojmová paměť, která rozumí, chápe. Jo, tady to, tady se zjednoduším, jo, tady máme porozumění. Jo, chápem, jak to všechno funguje. Tady máme nějaké emoce, jsme celek, ono je to propojený, ale pak máme ještě nějakou tělovou část. Jo. A to, co mě teda jako nejvíc pomohlo jako rodiči, uvědomit si, že jako to dětské tělo je moudrý a ono si to jako nechává. Jo. Ono si to je ty spolikané emoce anebo ty boje, kdy my z pozice síly jsme jako utnuli jejich živost nebo jejich chuť, tak ono to jakoby trochu zamrzne v tom těle, jo, nebo no,
jakoby na úrovni buňky, na úrovni toho těla, to vlastně zůstane jako energetická informace. Žádný EZO. Je to prostě ta energie, s kterou se ráno probudíte a máte sílu a večer vás pošle do postele spát, tak když si představíte, jakoby jsme měli v sobě nějakou středovou část, který vychází na naše chuť, nějaký naše impulzy. Jako jo, do toho jdu, to chci. Tak tohle přesně je úplně přirozený stav dětí. Jako taková čistá chuť, jo. Prostě tohle se mi líbí. Támhle zatím půjdu, támhle to se mi nelíbí. Tak se odtáhnu někam jinam. A to tělo reaguje prostě jako slunečnice. Támhle slunce, tak se tam natočím. Támhle něco, co chci, tak si proto dojdu. Jo? A vlastně to období vzdoru dáváme jako do období, kdy my bychom šli tam, ale je tam limit. Jo? A teď to, co je náročné, je, že to místo, z kterého vycházejí ty impulzy, tak ono to ještě jako znova zkusí, protože to žít dobře, to, co chci, je vlastně ten výborný program, jako to je ta pulzace do toho žiju. Jo? Tak my zatím jdeme, jako to dítě, my jako rodiče je zastavíme, a to místo, já tomu říkám vitalita, jo, něco normálního, co je jako pochopitelný, nějaká naše živost, tak ta jako zkusí to ještě jinudy a případně tu energii změní na emoci. Jo? Takže z toho ty jsi mě zalimitoval, ale já to chci, je ještě chci, chci, chci. A pak je vadí mi, že mě limituješ. A pak je ten střed toho, jestli ten rodič mu pomůže s tou emocí. Jasně, že chceš, jasně, že ti vadí, že tě limituju, blbý je, že ten dort bude až prostě na oslavě odpoledne. A teď přijde ta sopka těch emocí a my, když uděláme tu blbou variantu a děláme ji často, děláme ji pokaždý a nikdy to dítě nemá zážitek, že může být naštvaný, nebo že může být smutný, nebo že může být, já nevím, na nás nazlobený, jo? Pokud furt v těchto situacích jsme to my, kdo říká, tohle si nedovoluji, jo, nebuď drzej, já neříkám, že to řeknete slovama, ale to nastavení, jo, měl bys mě poslechnout, protože to je přece rozumnej limit, to, co ti dávám, tak ono zažije, že je úplně jedno, jak se cítí. Jo. A teď pozor, v holčičkovském případě nám ten oxytocin často dělá to, že nám oxytocin se snaží, aby jako vztahy fungovaly, aby byla harmonie ve vztazích. Tak v případě holčiček často v této situaci se stane, že se že jako dáme přednost tomu, aby ten vztah dál fungoval a schováme tu emoci, aby bylo možné, aby dál fungoval. Jo? Ten klučičí testosteron má mnohem větší tendenci jako dát ten vztah stranou a říct, tak jo, tak pojďme teda bojovat, ty mě nepřijímáš tý emoci, ale ty mě sereš a já jdu dál prostě do toho souboje s tebou. Případně, když jsou děti větší a zralejší, tak tady už vidíš, Veru, jakoby to osobnostní nastavení, že děti, které pak mají, jsou takové obecně harmonické typy, ať už kluci nebo holky, tak s nás jako tu svoji potřebu a sebe stáhnou a budou vstřícnější, byť by pro ně samotný bylo lepší jít si za tím, co chtějí. Případně osobnostní typy, které jsou jako průraznější, vám půjdou do toho souboje, i když to bude holčička, jo, že bude víc se rozhodovat racionálně a nebude mít taky jednoduchou cestu tady do té empatické části mozku. Takže i s holčičkama podpořenýma progesteronem vlastně tam může být trochu ten souboj, víš co, mě ten vztah je trochu teď ukradený, já bych se potřebovala prosadit, tak jenom vědět, že to, jaký jsme, jaký hormony nás ovlivňují v těchto situacích, jako vedou k tomu, že když je tam ta rodičovská nedovednost zvládnout dětské emoce, tak vlastně my použijeme to, co je nám vlastní. Jo? Že někdo použije právě to spolikanto a ten oxytocin tady radí spolikej to, ten vztah je důležitější, anebo na palmu prostě testosteron je bojový hormon, takže v tu chvíli prostě zjistíte, že vás někdo kope do holeně a to vám taky neudělá nic příjemného. Pokud nevíte, že teď se na kuří oko Ještěrovi, který prostě použil, aha, jo, dělám to blbě, nebo mohl bych to dělat líp, tak se všichni uklidníme a za chvíli to můžeme zkusit udělat nějakým efektivnějším způsobem. Mm-hmm. Takže to bylo k období vzdoru. Jo, a já jsem, mě napadá ještě, jak jsem říkala vlastně, když přesně tohle období třeba, tak když na ty kluky
A třeba teď v mým případě mluví máma a něco, jakoby něco jakože po nich chce, když to úplně zkrátím, a přesně něco říká. A teď se to snaží říct jakoby hezkou formou, takovou tou mateřskou formou, takovou tou možná větvenější formou, tak je to přesně takový to, jakože ti kluci vlastně odcházejí úplně pryč a už jako, jo, a to je takový ten model, kdy vidím, a tady to nefunguje. A když naložím takovýho toho tátu, takový to jasný, krátký prostě sdělení, tak to samozřejmě jako funguje. Což je ale pro ty ženy, které jako jsou trošku jinde, to je docela výzva. A teď jako jde o to, jestli člověk, jestli ta máma má vlastně jakoby jet tu trošku tu opravdu strohou přímější verzi, anebo prostě má zůstat sama sebou, jo, jak to vlastně zkombinovat, aby to prostě bylo jako takový, což je jako těžký, asi ta harmonie, ale aby ten kluk vlastně opravdu vnímal, což je jasný, to vnímání v tomhle věku je dost těžký, no. Ale speciálně od mámy. Takže ty jsi taky plná svýho vztahového oxytocinu. Takže jako chtít, abych ti tady napsala recept, prostě buď strohá, ale přece jenom, jako to mě fakt jedna z věcí, která mi v mém rodičovství hodně pomohla. Vědět, že mateřský hlas je pro klučičí ucho šum, pro klučičí mozek, to je prostě obří výhra. Takže jsem přestala dělat ty větvené věty a když opravdu vím, že ta informace má dojít, tak je to fakt krátký. Myslím, že na semináři mám takový zábavný, docela zábavný příklad. Za první někdy těm klukům potřebujete a holčičkám, který se zapomenou ve svém světě, dejte ruku na rameno. Když s nima chcete začít mluvit, tak přestaňte mluvit. To je úplný základ, jo? Dejte jim ruku na rameno a nic neříkejte. Tělo je moudřejší a mnohem starší naše součást než jazyk. Takže dotek je mnohem intenzivnější forma kontaktu než slovo, takže pro vás je důležitý si, než začnete mluvit, říct dobře o pozornost těch vašich dětí a u těch kluků zvlášť, když mateřský a pak další ženský hlasy jsou v jejich mozku šum. Takže ruka na rameno, neříct nic a pak to fakt řekněte krátce. Jo, já ten, jako fakt je zbytečný dělat okolo toho tu emoční vatu. Jo, prostě já, když potřebuju, aby jedno z těch mých dětí šlo dát příbory na stůl, je to jeho úkol, prostě ví to, na rodinný radě už jsme to dohodli. Tak moje původní povídání k tomu bylo, hele Jozí, prosím tě, byl bys tak hodný, víš, jak tady máme rozdělený všichni ty úkoly, jak se jako snažíme dobře se zapojit, tak táta chodí do práce, já taky docela makám, pak jsem tady s váma spoustu času, jo, teď jsem od rána vařila, já to jako dělám ráda, opravdu, já vás mám ráda, tu péči dělám moc ráda, kluci mají na starosti koš, teď tady o zvířátka je potřeba se postarat. To jsi viděl, ne? Jak mrkev ráno připravit, čistit ten kotec, tak to jeho mozek je někde úplně jinde. A já než dojdu k tomu, že bych mu řekla, že je čas, aby ty příbory dal na stůl, tak on už je, jako po prvních třech slovech jsem začala být šum. Jako co má dělat, jako má jít něco dělat s kotcí, utekly morčata, nebo cože, teď má chodit s odpadkama, to není jeho práce. Vůbec nevím, o čem mluvím, jo, takže ruka na rameno a Jozí, příbory na stůl, je opravdu testosteron friendly, jo. Je to dětský mozek friendly, protože to, co děláme, je, máme pocit, že je nutíme, že teď po nich něco chceme a že to uděláme pěkně, když jim připomeneme, jak jsme se hezky dohodli. Nebo jak my pro ně jsme taky už. Za prvé nás neslyšej a za druhý jsme se jako zbytečně vymluvili a hlavně jsme se přednaštvali. Jo? Tohle je startovní prostor pro přednaštvání. Protože my, když to říkáme takhle hrozně pěkně a pak přijde úplně přirozená dětská reakce, nejdu, nechci, chci dělat to, co dělám. Tak o to dvojnásob jsme vlastně vytočený. Jo? Takže vězte, že je přirozený, jakože dítě nezralý má odpor, když po něm něco chceme, teprve se to učí spolupracovat, takže ve chvíli, kdy má dítě keci a ksichty, tak už vlastně spolupracuje. To je další jako rodičovský wow pro mě. Dítě, který má ksichty a keci, tak s váma spolupracuje. Že ty kety a ksichty jsou jenom dokladem toho, že už mu došlo, že to, co dělalo a bylo to příjemné a bylo to jeho, bude muset opustit a začít dělat tu nepříjemnou povinnost. Jo?
je to pořád to samé. Stejně jako předtím, když 0 až 1 dostali všechno, co potřebovali, tak teď najednou nejenom, že nedostanou, co potřebují, ale najednou je tu svět plný nějakých otravných povinností, typu čištění zubů, odcházení někam, kam jsem nechtěl odcházet, dávání příborů na stůl, jo? Že mají vlastně celé dětství na to trénovat a učit se nějakým povinnostem, tomu konceptu, že svět je boží místo, ale je taky plný otravných povinností. Jo? To když vám je 40, tak už to dobře víte. Jo? Když je vám 5, tak to ještě nevíte, jako v tom hlubokým celotělovým zážitku. Víte, že to táta s mámou říkali. Ale jako neberete to za svý. Jakoby znova a znova v tom každodenním připomínání, v každodenním vyzývání, v každodenním jako hledání způsobů, jak to udělat dobře, OK, tak jak to udělat? Je to pár věcí, které se dělají každý den, no tak seš malej, tak mě otravuje ti to připomínat, co uděláme, nakreslíme to, nafotíme to, jo, musíte hledat nějaký jakoby blbůstky, které vám vlastně pomůžou k takovému připomínání, že svět je plný povinností a jsou to zrovna tyhle, jo. A pak jsou některé osobnostní typy, které jako milují úkoly, který milují, když je to pravidelný, tak s těma to máte boží, to budou prostě splavný děti, jo, stejně jako děti srdíčkový, harmonický, který vlastně to udělají, protože vám chtějí udělat radost. Tak ty taky vypadají, že jsou dokladem toho, že jste skvělý rodič. Ale pak je tu prostě pár jiných osobnostních typů, pro který je podstatná třeba vlastní autonomie, jako ten zrychlu toho osobnostního typu. No a o to víc je důležitější vědět, že ano, tady budou keci jak si ty pořád, o to víc jim potřebuji dávat jinde autonomii, aby to prostě nemusel být neustálej souboj. A připomínám zase, bojovný progesteron, zařídím si to sama, náročný bojovný vlivový testosteron, dejte mi pokoj, já si to potřebuju udělat podle svýho, mám tady vliv a moc, jo? Respektive testosteron, tohle říká tomu šestiletákovi, který skoro žádnou moc a žádný vliv nemá. Tak má pocit ve chvíli, že si hraje s legem, že nad tím by mohl mít ještě chvíli nějakou moc, ne? A nemusit dávat ty příbory na stůl. Byť je to dohodnutý, je to pravidlo, tadadá. Tak to pro ně prostě není jednoduché, jo? Tak, že prostě jako rodiče můžeme mít doma materiál v té vývojové fázi, ten osobnostní typ, s kterým to fakt nepůjde jednoduše. A rozlídneme se okolo a říkáme, ale tvoje sestřenka, tvůj bratránek je úplně v pohodě, jo, proč ty nemůžeš? Tak blbost, jo? Mm-hmm. Jsou to jiný děti v jiném kontextu. A i kdyby byli stejný, tak ten bratránek, nevím, nemá zrovna doma novorozeného sourozence. Tada! Takže mu je lepší být prostě, snaží pro něj být v zátěži, a proto vaše dítě to zrovna obří zátěž, je vaše rodinná situace. Takže povinnosti, to, co jsem se naučil nejpozději, odchází vlastně stranou. Jakoby ten řetěz rupnul na tom nejslabším, na tom nejnovějším článku, což rozhodně povinnosti bývají. Takže no, tolik. To je, já myslím, že to potvrzuju, jako protože tlak pak vyvolává jenom jako protitlak. Mm-hmm. A tam to fakt jako nefunguje a vždycky mě, což jak mám dva, tak prostě vidím, že prostě každý je fakt jako jiný, takže vidím, že u toho jiného, toho druhého menšího je to vlastně naprosto jiný, tam to přesně komunikování, domluvání a ten starší je samozřejmě, to je jako osobnost a tam to jde do hustý jako nezávislosti, takže tam přesně tuším jako kam a přesně vidím, jakoby, jak on potřebuje, on i řekne, jak to vlastně potřebuje, no my to někdy dospěláci nechcem slyšet a vlastně pořád to chce dělat podle sebe a to je vlastně, myslím si, že ten největší jako vnímat, že tady je někdo, kdo říká své potřeby, on vám to vlastně říká, to dítě, jenom my prostě pořád potřebujeme někam jít, někam spěchat, něco udělat, takže já myslím, že to je nějaký ten sled povinností, který tady máme všichni, ale udělat si v tom ten prostor na to se zastavit a zamyslet se nad tím. To je jako krásně to jako zhrnula a to ještě mě napadá k tomu takový, jak se někdy říká, že třeba je tatínková holčička a maminčí mazánek, co si na to myslíš o tady těch přirovnáních, protože to je docela tak jako zvláštní, že to často se používá a často tak jako to se tomu vztahují ti rodiče, jakože to je fakt zvláštní. Ještě potřebuju nějaký indicie, řekneš mi nějaký příklad, jak to myslíš. Já vím, že já jsem to slyšela mnohokrát, ale přemýšlím, kdy to lidi používají, tak jak to myslíš ty, ať se můžu líp chytit? No, že třeba, já si myslím, že to jsou takový jako situací, kdy
třeba ty chlapeci víc jako tíhnou ty mamince, že mají nějakou jako potřebu, asi větší pocit nějaký jako pochopení, možná něčeho, jestli se z ní za ní schová, je, že prostě v těch jako náročných situacích tatínková holčička, nevím, proč to zrovna jakoby tam, možná, že ta holčička víc jakoby, nevím, proč to je, jestli to jsou nějaký vzorce, který vidí, co se jim líbí těm dětem na těch rodičích. Mně to přijde, že je to kapánek složitější a že by ti spousta dnešních dospěláků řekla, tak u nás to rozhodně nebylo. Já jsem pekla s mámou a ten borec byl brácha, jo. Ale přijde mi, že to může trochu souviset s takovou jako trajektorií, po který naše děti v rodině chodí v průběhu vývoje jejich života. Můžete na to kouknout u Chvály a Trapkový rodinných terapeutů, který tenhle koncept ve své praxi za prvý jako ho koukali za ty desítky let práce s rodinama. V podstatě je to, že holčičky a chlapečci trošku jinak jakoby putujou rodinou než, respektive holčičky jinak než chlapečci, že jsou to jakoby jiný fáze, ve kterých je pro ně důležitý táta a důležitá máma. A obě ty strany, nebo aspoň nějaký jakoby ženský a mužský princip v těch rodinách, i kdyby jsme měli prostě duhový rodiny, je potřeba, aby se jakoby v tom správném čase zapojil a uplatnil a dobře trávil čas. A fakt ta trajektorie v té rodině je trošku jiná. Když si představíš rodinu jako takový kruh, Chvála s Trapkou tomu říkají rodina jako sociální děloha, tak to, co dobře známe, že fyzická děloha nám držela, podporovala, sytila, vytvářela dobrý limit a dobrý místo pro naše dítě, když jsme ho nosili pod srdcem, tak to byla ta fyzická děloha, měla na to, dejme tomu, 9 měsíců. Tak pak v reálném životě to, co my jako poskytujeme dětem, je nějaká jako metaforická děloha, že ta rodina je vlastně taková metafora té dělohy, ale jako už v jiném, ne tom fyzickým, čistě fyzickým balení, jo? Že tam jsme proto, aby jsme tady ty jejich základní potřeby, které máme všichni mezi jinýma, mi přijde, že potřeba místa dobrýho sycení, podpory, dobrých limitů, a by mě zajímalo tu pátou spesu pojedin, kterou jsem zapomněla, si ji zapomínám vždycky, možná s ním mám nějaký problém, ale že to je jako čas a prostor, ve kterým jim to jako nabízíme i později, že je to přesně ten čas, kdy oni mají příležitost ještě být nezralí, ještě nemuset sami. A Chvála s Trapkou ten čas dělají na takový 3-6letky, případně 7letky, že ono to i vychází do nějaký tý přibližný zralosti toho mozku, já nevím, v okolo 20 let, že první, dejme tomu, když si vezmete ten kruh, tak rozdělte si ho na půlku a tady bude mateřská polovina, tady bude otcovská polovina. A jakoby ta cesta té holčičky a toho chlapečka byla trošku jiná. To důležité je, že 0 až 6 jsme jako bytosti psychicky sycený z té mateřské poloviny rodiny. A teď říkám, křehčí děti, citlivější děti, introvertnější děti, děti v zátěži, vlastně si tam ještě chvíli jako zůstanou. Že to není v 6, ale v 7, ale možná v 8. A není to v tom, že by nechtěli trávit s těma druhejma, s tím v té otcovské polovině čas, to rozhodně jo, dovedu si představit a vybavuju si velmi dobře moje 3-4letáky, s kterýma já tady trávila spoustu času a lásky a péče a i nelásky a otevřou se dveře, přichází táta a já jsem v tu chvíli nic a ty děti zmizejí a on je největší bůh na světě. A nevím, bere do ruky nějaký svůj nástroj, něco, co ho baví a oni se mu pletou pod rukama a vypadá, že já je nezajímám. Ale ve chvíli, kdy tyhle děti, no až jsou vlastně křehký, zraněný, nemocný, tak úplně vidíte, že potřebují zpátky do toho oxytocinového mateřského světa, do toho, co pro ten mozek vytvoří vlastně rychlej pocit bezpečí to je prostor, ve kterém se dobře uzdravujeme, jo? Protože ten oxytocin opravdu vytváří v mozku, jsem chráněný, jsem bezpečí. Takže proto ta mateřská polovina je vlastně i u holčiček, u kluků ten prostor, kde oni v tomhle čase pobejvají. A
někdy, ať kluci nebo holky, jsou vlastně velmi brzo tím okolním světem jako vytrhávány, už jakoby tak pojď, nebuď mamánek, prostě, když jsi kluk, tak pojď. A ono to znamená, ty jsi žádný divný strejda, ty se mi moc nelíbíš, já potřeba nejdřív třeba tady s tebou být spolu s tou mámou, takže pojďme tady si spolu nejdřív půl hoďky být dohromady a já pak rád půjdu, jo, protože já se jakoby potřebuju nejdřív v bezpečí na tebe podívat a pak můžu být utržený ze řetězu, jo. Takže v tomto možná je, že někdy vlastně moc brzo, vlastně s moc velkým pocitem, jako s pocitem, bude to pro tebe boží. Nepočkáme si na to, jestli to je pro něj boží a už bychom ho brali jako ven moc brzo. Takže ono se naopak chytne jako klíště. Protože když se cítíme v nebezpečí, tak neuděláme to, budu statečný, my jsme křehký, uděláme to, já se ještě víc chytnu, uděláme břečťan. Mm-hmm. A jenom pak jako ty kluci v okolo 6. roku, po 6., 7. roku přecházejí na příštích 6 let do otcovské poloviny rodiny a tam by potřebovali vlastně, aby ten táta možná s nima trávil víc času, víc intenzivně, často jeden na jednoho, s takovým jako opravdovým zájmem, jako co je tvůj svět, chlapečku, a tohle je můj svět a já ti ho rád ukážu. A mě ten tvůj zajímá, a já to mám takhle. A pojďme spolu něco pracovat, něco zažívat. OK, já jsem hokejista, ale ty jsi chlapečku, tady encyklopedista a šachista. OK, tak mě pojď naučit šachy, jako chci znát tvůj svět. A taky pojďme spolu udělat nějakou výzvu, ale nejsou to všechno ty výzvy, vylezeme na nějakou horu. Pro někoho je výzva prostě opravdu strávit 6 hodin na nějakým šachovým turnaji. Tak jenom... Jak proplejtat dobře ty otcovsko-synovský světy je někdy náročný, protože zase ten táta je nějaký, je to nějaký osobnostní typ a on má pocit, že tohle je to dobrý, co se v životě děje, jako chlapce má stát. Jenže, OK, já ti rád ukážu, jak to mám a ty zjišťuju, baví tě to, nebaví tě to, tebe můj hokej nebaví, OK, a tak jo, co je to, co tebe baví, jo? Filatelie, to je hrozně dobrý, ale pojď mě do toho jako zasvětit, jo? Tak... Plus prostě úplně normální zábavy pod, já nevím, lechtání, polštářový pitev, prostě takového dobrého tělového kontaktu, tak to by teda v tom čase mohli zažívat. A pak se chlapec si na chvíli v okolo, já nevím, 12. roku zase překlápí do té mateřské poloviny, tam se nasajou před tím, co je čeká v rámci té puberty a zase odplujou do té otcovské poloviny a tam potom teď vlastně kluci odcházejí přes otcovskou polovinu do světa. Jo. Holčičky mají tu trajektorii trochu jinou a je tam jedna důležitá fáze, kdy se mají stát tou tatínkovou holčičkou, jo. Kdy opravdu mají přejít vlastně 7-8 je fáze, kdyby se měli jako načuchat trochu toho chlapského světa, který by jako zároveň měl challengeovat, ale zároveň chápat. Jo? Je to pro ty táty fakt jako složitý. Taky s takovým pochopením, že třeba mají holky v mozku struktury, který je takový oxytocinový, empatický oxytocinový okruh, který propojil zrakový vnímání a sluchový vnímání s centrem emocí a s vytvářením sebevědomí. Takže holčičky jsou mnohem jako kritičtěji nebo citlivěji nastavený na to, jakým tónem se s nima mluví a jakým obličejem se na ně kouká. Tónem. Tónem. Pokud to prostě je moc, jakože v tom zaznívá, že nejsem spokojený, případně, že se fakt na tebe mračím, tak ten holčičí mozek úplně z přirozenosti to nedá, to jako nepřečte, hele, taťka měl náročný den v práci, ale přečte to, on se na mě zlobí, takže je se mnou něco špatně, takže já jsem špatná, jo. Mm. Takže jako takovýhle nějaký know-how otcovský by tam mohlo být, protože ve chvíli, kdy já se úplně přirozeně prostě jenom houknu a řeknu, dělej už, tak ta holčička to nečte jako dobrou motivaci, protože spěcháme, ale čte to jako jsem úplně špatná. A samozřejmě děti mají sebevědomí jako, já nevím, jako z křišťálu. Jo. Každá náročná situace ho rozbije a ono se pak musí znova složitě jako sestavovat a slepovat. Takže ona se mu tam rozbrečí, nebo se urazí, nebo on nechápe, proč odchází. A šlo jenom o to, že ona prostě viděla a slyšela, že je špatná. Jo? Mm. Takže to, co fakt pomůže, je úplně jednoduchý, to bylo na tebe moc. Teď jsem houkl moc.
ani nemusíte vysvětlovat, proč jste to udělal. To je jasný, pospícháte, jo? Už jste nervózní. Ale jakože jste dali tam nějaký, jako něco z vás vylezlo a vy rozumíte tomu, že ta reakce je přirozená, protože ona to četla moc. Vy jste ji nechtěli ani ublížit, ani ponížit, ani cokoliv, ale její mozek to tak čte. Jo? Tak to první SOS, který můžete dát, to bylo na tebe moc. To je prostě rodičovská kouzelná věta, protože mnohdy uděláme něco, co je potřeba udělat, ale v intenzitě, která je pro ty děti prostě moc. Jo, a když tenhle krok neuděláme, tak jsme vlastně neopravili ten vztah a nepomohli jsme jim opravit to sebevědomí a sebepojetí. Dává to smysl? Jo, dává. Teď mě napadlo právě, že to asi je dobrý to říct, ale v tu chvíli, protože ty děti neudrží, jakoby, když se k tomu vrátím třeba odpoledne, udrží to v hlavě? Ale zkusila bych obojí, že někdy jsou takových emocí, že nás stejně neslyšej. Jo, a to pomůže to svádění z emočního kopce typu teď ona třeba jenom štká, jo. Tak jako ustát to, že tam štká a hlavně neříkat, teď jsem nic neudělal, teď se ti nic nestalo, jo. Tyhle věty opravdu nefungujou a jenom to štkání prodlužujou. Takže uvědomit, že fungujeme jako krizový intervent a potřebujeme co nejvíc vlastně zároveň mlčet a k tomu dávat najevo, že posloucháme. Takže tady vám svatý citoslovce vám prostě pomůžou. Ty jo, jaj. Jakože dáváte najevo, že zůstáváte, ale necpete tam nic svýho. A pak možná začnete přemýšlet, jak se cítí. Jo? Co jsou ty emoce tady pod tou šílenou lítostí, pod tím kňouráním, který vás rozčiluje, tak co je pod tím? Někde jste ji vyděsili. Jo? Takže můžete nakonec tam někde dodat, že je vyděšená. Případně, když něco říká hroznej, jsi hroznej, jo? Tak opakovat to, co říká, přijdu ti hroznej. A teď to bylo hrozný. Byl jsem hrozný. Protože ten ještěří mozek, jako to je tak jednoduchý, jo? Prostě on umí jenom chci, nechci, líbí, nelíbí. Když máte to dítě v emocích, tak jste velmi blízko toho nelíbí, nechci. Takže když řeknete, takhle si to nechtěla, tak jste vlastně zase zpátky. Jo? Zpátky ve vztahu a hlavně pomůžete tomu dítěti ty emoce vlastně udržet. A mně to přijde, že to fakt jako funguje, to popsání toho stavu, že on to slyší a prostě se to jakoby uvědomí a ještě se to, on si může fakt jako oddechnout. Mně přijde, že to dítě si v tu chvíli jako, hej jo, ten můj rodič mě prostě chápe, nebo mě vnímá, nebo mě poslouchá, jo. Ale to chce nutnou dávku u toho rodiče zvědomění a opravdu jako si to umět říct, to chce fakt člověka, který už trošku si prošel něčím, podle mě, aby si tohle dokázal jakoby říct. A ještě mi napadlo, jak jsi říkala o tom, že se to dítě nebo kluci třeba chytnou tý mámy jako klíště, tak jsem si vzpomněla teďkom na situaci, kdy jsme byli u rodičů a jsou tam obě dvě mé babičky a ty jsou fakt starý a ten starší můj syn se fakt jich bojí. Opravdu to má jako, ale mu šest, skoro šest a fakt jako to vnímá jako ne. A pak 4 dny za nima nešel, protože prostě měl asi vizuálně, možná ta stáří, jak to nevní, jo, jakoby nescházíme se tady úplně často se starýma lidma, takže babičky vidí třeba, no, prostě několikrát do roka, jo, co druhý měsíc třeba, ale pořád je to jako úplně děsivá věc. A taky jsem měla tendenci taky to, ale tak, když, jo, takový to je zlehčování, prostě taky to, pojď, ona tě chce jenom pohled, jo, babičky úplně v pohodě. A nakonec vždycky to dopadne jako v pohodě, že on třeba ten 3., 4. den tam jde, ale potřebuje fakt čas a jenom si třeba povídají jakoby za zavřenýma dveřma, jo, že se tam něco říká, jako něco, on říká, ahoj babi, ale prostě ji nemůže vidět. A až úplně poslední den to jako půjde. No. A teď to chce trochu pochopení od těch babiček, že to naše stará, že úplně odmítají, jo, že prostě oni mají taky svoje potřeby, že jo, taky by jako toužejí po tom dobrým vztahu s tím vnoučetem a teď dostanou vlastně nakládačku, ale zase oni mají trošku starší mozky a mají vztahové zkušenosti a když se k tomu dodá, jenom on se to učí, tak pro člověka je to nepříjemný, já jsem tady s láskou pro tebe a já nevím, 100 mých vrásek ze mě udělá pro tebe příšeru a budeš mě odmítat, no tak to se probudí leckerý odmítnutí, který tam máme někde uložený, tak aspoň trochu poučený babičky, prostě jenom časné tlak, jo, prostě tady pomůže tlak a my jsme v tom jako uprostřed, jako jak pomoct té babičce a jak pomoct tomu dítěti, jo, ale pro obě strany časné tlak a někdy pomůže právě to, jak se to dítě cítí. Ty jsi nejistý, viď? Trochu bys chtěl a trochu nechceš.
no jo, tak neviděli jsme se dlouho, to je jasný. Jo, nemít pocit, ty jo, ale to je tvoje babička, co je to za zachování prostě, tak tudy fakt nikam nedojdete, jo, tady ten stát. To je ale hezky, naštěstí pak babičky to jako v pohodě, oni prostě s tomu zasmějou a prostě tuší, jo, oni tuší co a jak, ale je to dobrý to jako přesně popsat jí, že vlastně se staneš ještě tou babičkou, se staneš taková jako její překladatelka, že jo, teď to překládáš tomu dítěti, takže to je opravdu dobrá jako komunikační výzva a to je jako hezky. Ale je to veru tím, že nežijeme na tý louce všichni Je to tak, je to základ jako toho, ale je to jako právě proto bychom to měli vlastně o to víc chápat. Proto je to možný chápat a vědět, že ta role toho prostředníka pro nás tam je. Což je ještě větší nálož na ty rodiče, ale nevadí. To je prostě tak, takový je teďkom jakoby svět. Ale připomněla jsem ještě, když jsme se bavili o tom, jak to dítě přesně má ten vztek v nějaký fázi třeba 2-3 roky, a my do toho jim dáme ještě toho sourozence, jo? Což prostě mně se třeba, ne mně, já jsem stala 100 miliardám lidí, ale přesně se to stalo. A stane se to ve fázi, kdy třeba to dítě ještě nemluví, nebo, a to člověk jako nemůže vědět, že jo, když 9 měsíců předtím nemluvilo, tak to jako neví, že jo, jak to bude dál. A dalších x věcí neví, jak se bude to dítě vyvíjet, protože to je největší expanze, že jo, v tomhle věku. A teď přesně jako vnímat, to je podle mě nejtěžší teda část v životě podle mě pro každou mámu, tohle ustát, přesně novorozenec a do toho prostě dvouleťák, který prostě se projeví jenom emočně. Jak tohle vlastně jako ustát, to rodičovství nebo ta máma vlastně, jak tohle to ustát, protože to se dá tak trošku jako přežít a místama a pak samozřejmě přesně to, co jsi všechno už zmínila, vlastně to jako docela už jako otevřela. Ale no, jako rozumět to tomu kontextu, že teď jsme v takové situaci, že tu máme vlastně to první dítě, bude v Turánu jakoby jiný dítě, než jsme tady měli. Protože je vlastně v úplně jiný situaci. A opravdu ten nejdebilnější rozdíl 2,5 let mezi sourozencema, na to jsme biologicky připravený, ale právě na to je připravený celý ten kmen, který by nám ve všem tom starání se, obstarávání, pečování, i pečování o nás a vytváření našeho společného domova jako pomáhal, tak nám nějak chybí těch 70 párů rukou, který by společně nám vlastně v tom pomáhali. Takže to je jako brutální. Teď poslední, je to celkem nedávno, co jsem měla na konzultaci rodiče tříleťáků, kterým se narodili sourozenci dvojčata. A tam jsem to jako viděla úplně v přímém přenosu, co se jako stane, že tam to dítě, jo, jako s jedním si říkáte, to nějak půjde, jo, jako třeba když to první bylo splavný a to je tak boží mít ty děti, on je takový rozumný, jo, oni v těch dvou letech najednou všechno jako objevujou a chápou a když jsou jeden, tak zvládáme i to vycházet tím vstříc, takže tam možná není ještě tolik hrozných střetů, jako nevím, 3 až 4 a říkáme si, že to bude fajn, že se to dá skvěle zvládnout, ale ta realita je potom jako drsná. Jenom teď, jak mi tam přišli po sobě v jednom týdnu vlastně jako rodiče tříleťáka a dvojčat, tak jsem si říkala, tam je tak evidentní, jak tam vlastně zůstane ten tříleťák viset ve vzduchu. A pojďme se jako rodiče nedivit tomu, že vlastně v tom čase nejsme z toho ubezpečit to dítě, že tam jakoby dobře patří. A to si říkáme, že jsme ho na to připravovali. Jako, že jsme ho říkali, jo. Ale to je knížky. Typy, jo? Knížky, prostě jak to bude. Ale to, že on prostě, ten váš tříleťák, a co tříleťák, 3,5leták, protože to mimino je ještě hrozně dlouho, jako mimino, který strašně moc toho potřebuje, zrovna od toho, koho my ještě potřebujeme, jo? No prostě je to vlastně moc brzo, zůstane tam samo a teď se jako nechci nikoho dotknout, jako nezůstane samo, vy se můžete rozkrájet, abyste mu vycházeli vstříc a kojíte jedno dítě a druhý dítě takhle mazlíte a teď je to není idylka, ten starší strká do toho malého, abyste ho dali pryč a teď ta miliarda emocí, který se ve vás tváří, jako opravdu nechcete, aby kdokoliv, já nevím, píchal do očí vašemu novorozeněti, ale rozhodně nechcete všechen ten hněv vylejt na toho 2,5letáka, který ho tam máte, ale tohle všechno se ve vás jako
odehrává. Je to obří zátěž. Vlastně tam jako nemáte těch 70 pár rukou, aby vám k tomu pomohli. A najednou zjistíte, jak funguje a reaguje mozek v nebezpečí. I ten váš, jo, já tomu říkám, amygdalový únos. To je, objevíme sami sebe. Objevíme, že úplně někdo jiný. Že i my umíme spustit prostě výtah do přízemí, respektive do sklepa a nechat vylíst svýho ještěra. A to potom prostě s pláčem maminky chodí a říkají, a já jsem mu v životě prostě dala na zadek a nebo přicházejí s tím, že já nevím, tátové jsou najednou jako krutý v uvozovkách na toho prvorozeného, protože chránějí toho novorozence a vlastně všichni čumějí, co se jim tam, to tam děje. Ale vlastně je to jako enormní zátěž na celý ten rodinný systém, protože jsou tam dva nezralý mozky, z toho jeden pociťuje extrémní nebezpečí, pocit, že sem nepatřím a když se tím nebezpečí, tak se opravdu ty přežívací okruhy zapínají a je to stejný pocit, jako kdybych měl umřít žízní hladem, tak mám pocit, že jsem jakoby vyobcovaný. Tak jenom vědět, že to je fakt strašně náročný období a že si pojďme si říkat o pomoc čemkoliv. Jestli někdo přijde, uvaří, jestli někdo, my odejdem s dětma pryč a někdo uklidí byt, proboha, uklízečka je ta nejlepší investice do rodinné pohody, jestli jste to nezjistili, tak to jako opravdu pojďte zkusit. Jo. Jo, tady by měly padat takový nesmysly, představy o tom, jak vypadá Instagramová matka, jak vypadá naše domácnost, jo. Všechny ty naklizený a napečený pohledy do vašich bytů najednou začnou být prostě plný únavy, plný bordelu, plný naštvání, protože tam jsou všichni nezazdrojovaní. Jo? Takže ve chvíli jsme nezazdrojovaní, tak jdeme zpátky do těch nižších pater našeho mozku a to, o čem mluví vztek matek, je vlastně to, jak se nám jako utrhne amygdala ze řetězu a jsme to my, kdo najednou v tu chvíli jako je ten ještěr a křičí a opravdu někdy použije ruku, zuří, jo, a říkáte si, já jsem si nikdy nemyslela, že na to moje úžasný, bývalo to miminko, teď je to batole, teď je to tleťák, že někdy něco takového já jako spustím, vypustím, jo, a to nejsou ani fráze, to je jenom ta energie, s kterou vlastně potřebujete už vlastně tu frustraci někam vylejt, jo, místama se ta frustrace vylejvá na partnera, jo, nebo jste-li partnerky, tak na partnerku, která právě se vrací z toho světa, kde byla svoboda, sem domů, kde jsou jenom ty prostě povinnosti a takhle zúžený prostor života a vašich voleb a vaší svobody. Jo, protože aby jsme mohli se jako nadechnout, základ nějakého životního well-beingu je možnost trávit čas, jak chcem, možnost vybírat si lidi, který potřebujeme a mít možnost voleb podle našeho vkusu. A teď si vemte, že v rámci toho intenzivního mateřství s těma mikrodětma, jako opravdu jste si sami zvolili, že se 7x za noc probudíte, nebo jste si opravdu zvolili, že budete poslouchat, já nevím, 15. díl Prasátka Pepiny, jo, to jste, pak jste si nechtěli pouspustit něco jiného než tohle. A ta vaše každodennost se vlastně jako hrozně zúží na potřeby a na volby těch dětí, respektive kvůli těm dětem. Jo? Jakože můžete jít běhat, ale tlačíte předtím ten kočárek. Vaše volba by byla radši bez toho kočárku. Jo? Samozřejmě, jděte běhat, to je mnohem lepší, ale jenom ukazuju kontext toho, jak snadno se vlastně dostane ten mozek do té amygdaly a pak vlastně to úplně vidíte, že výtah do toho 20. patra nefunguje a tam už je jenom ta reakce. Jo? Jenom ta tělová, jen ta emoce se vyleje ven. Tělový proces. A vy potom zíráte a v koutku pláčete, že tohle jste nechtěli, jo? Že tohle jste vlastně chtěli. Ale znamená to, že systém je přetížený. Jo? Už jen to, že oni furt něco chtějí, furt něco potřebují, furt vytváří ty hluky, furt je tam dž, tak tohle vytváří našemu mozku pocit nebezpečí a buď ostražitej. Jo? To znamená, jdi do amygdaly a buď ostražitej a čekej nebezpečí auto. A potom rychlej se vlastně stane to, že se jako utrhneme. Někomu se utrhne ruka, někomu se utrhnou hlasivky. No, ale to jsi řekla hezky přesně, že se tam projeví, já tomu třeba říkám, s ženama to zase jako rozvíráme archetypem bohyně Kálí, jo, to je úplně to samé, že to je prostě síla. Já jsem ji zažila fakt až jako máma a teď tím nemyslím, že bych fyzicky něco klukům dělala, ale opravdu něco, co jako kdyby
v nás vybublala sopka opravdu někde hluboko a teď to tam ještě se splácá s těma dětskýma křivdama našima samozřejmě, jo. Právě, to jsou ty napolikaný, naše, co jsme nemohli. No. A ono nevyletí jen ten adekvátní vyletí kusy, ale vyletí prostě obří kusy. Plně to tam letí a teď samozřejmě to všechno víme racionálně, že to takhle nechceme, ale prostě to jako emočně nemáme, vůbec to nemůžeme zvládnout a přesně to zase naráží na ten moment, že jsme na to sami. Že opravdu jako přesně, já vždycky vím, že když jsme někde v partě, v chalupě a je nás třeba 4 rodiny, tak se to všechno uvolní, protože tam jsou další štěstí. Někdo vyhodil odpadky. No, že všichni. Někdo tady šel k mýmu dítěti a zabavil ho, když ano. Už jsem toho měla plný zuby. Tak to je fakt, to fakt doporučuji, udělejte si partu. Pokud nemáte ty rodiče blízko, tak pokud máte nějaký zpřízněný rodiny, což je taky teda docela jako jízda, jako, že to je cesta k tomu najít si zpřízněný jakoby rodiče, který to mají podobně, tak to je fakt cesta, jako jít se dvakrát ročně někam na chalupu a dát ten týden prostě zažít si to, jaký by to bylo, že to je fakt jako hezký. Ale ty to něco, s čím se prostě musíme poprat, tam se asi nedá jako vylezet toho, pak se s tím nějak pracuje, že jo, to víme. A tak mi napadá, dá se to, když to posunu jakoby dál, dá se to sourozenectví něčím fakt jako úplně pohnojit a něco, co prostě tomu fakt pomůže, co se týče toho přístupu těm dětem, aby jsme to fakt jako ustáli nějakou se zkušenou hlavou. Jo, no, je tam pár takových jednoduchých základních bodů, kterým když se vyhneme, tak ten vztah můžeme podpořit. Úplně základní premisa je, že je překvapující, že oni se nemusí jako milovat neustále, aby se milovali potom. Jo? Že oni se vlastně mezi sebou učí, jak fungují vztahy. A je to jako s tou představou světa, že svět je boží místo, ale pak je plný otravných povinností. Tak stejně tak vlastně na začátku to sourozenectví bude o střetu, protože jsou tam jakoby neúplně dostupný zdroje. Jo, kdyby jsme opravdu tam měli těch 70 párů rukou, tak jsou mnohem dostupnější a my vlastně nemusíme být často v souboji o to, kdo se bude zazdrojovat do té mateřské části rodiny, no to je základní princip, ale jako pak zdroj je jedna tabulka čokolády, viď? A kdo jí sežral, prostě byla jenom jedna a zdá se, že byla malá, protože jí polapili jenom ten jeden. Tak jenom úplný základ, pojďme jim dovolit mít vzájemně nesnášenlivosti a emoce. Myslím, že tohle bylo pro mě jako pro mámu kluku jedno z velkých témat, protože jsem měla pocit, že já se svojí láskyplností a pochopením jim předám taky jenom láskyplnost a pochopení. A až mi došlo, že sama ta situace jako svádí k tomu, že dojde ke střetům. Pak samozřejmě jsou tam jako dost dlouho nezralí, takže konflikty budou. Oni se na nich teprve učí, jak se to doopravdy dělá. A takže dovolit jim, jako uvědomit si, že ty střety budou a je to učební materiál. A teď, jako jak k těm konfliktům přistupovat, to první, co tam mám, je dovolte jim mít se neradit. Když se teď budou mít trochu neradi, tak se pak postupně budou moc mít rádi. Protože ve chvíli, kdy si vaše jedno dítě přijde stěžovat na starší ségru, ona je blbá. Jo. Ano, říkají to takhle. Prostě jsou to nezralý bytosti, nebudou mluvit o tom, jak je frustruje. Takže na to se připravte, že slovník bude tygří a ještěří. A to jsem ještě vybrala tu jemnou nadávku. Protože, co jste říkala právě? Nevím, co tenhle formát snese, jo? Všechno. Dobře, no prostě, že je to kráva. Tak ve chvíli, kdyby jsme jako skočili na to, takhle o ní nemluv, to nemůžeš, jako zrovna v tu chvíli, kdy si to dítě stěžuje. Protože na to, jak se mluví o ségrách, když vás naštvou, na to můžete mít nějakou jinou kapitolu, ale hlavně jindy. Ne teďkon. Teď jde o to, že to dítě si stěžuje a vyjadřuje, má nějakou emoci. Ta emoce má evidentně nějaký důvod. A ve chvíli mi řekneme, takhle o ní nemluv, tak jsme smazali ten důvod. Jsme řekli, mě ten důvod nezajímá. Jo? Takže co jsme udělali? Jako ten vztah jejich jsme dál ještě víc pokazili a taky jsme pokazili jejich vztah k nám, protože mě nezáleží na tom, jaký ty máš trable. To dítě si tím stěžováním, tím, že nadává na sourozence, nemám jí ráda, je hrozná.
vlastně přichází si stěžovat, přichází si říct o pomoc, přichází si to první, když si dítě stěžuje a jak říkám, nehoří mu poleno na hlavě, je to jako situace, že si stěžuje, že někdo něco, tak neřešte ten problém, ale nejdřív pomožte s tou emocí. Jo? A pomoc znamená vlastně jí to dovolit, jakože principiálně, když ona se stěžuje, jaká je hrozná, tak to sdělení je, že je to asi někdy hrozný mít prostě starší ségru, která XYZ, protože ta situace nějaká byla. Jo? A zase jsme u toho svádění z emočního kopce, takže si vystačíte s citoslovcema a s tím opakováním, to je, říká kráva, budete říkat, ty jo, až tak, přijde ti, že je kráva. Ano, občas nechcem opakovat, co říkají ty děti, protože když vám budou říkat, Veru, jak se jmenují tvoji kluci? Vítek a Ruben. A Ruben je mladší, starší? Mladší. A přijde a říká, mami, ty máš ráda jenom Rubena, ty mě nemáš ráda. Jo? Tak kdybyste kdybychom měli Veru zopakovat, nemám tě ráda, mám radši Rubena, tak jsme máj. Ale vlastně můžeme na něj civit a říkat, ty jo, přijde ti, že ho mám radši, tak on vlastně slyší, že slyšíme. Jo? A být respektována, to máš 300 stran, kde bys měla říkat, slyším, že říkáš, že nemám ráda Rubena. Hele, jsme na krizové intervenci, tohle je moc dlouhý, jo, prostě. Takže, jo, já řeknu, kráva, jo, ty jo. A ty řekneš, Rubena, radši, přijde ti, že ho mám radši. Kouzelný slovo, přijde ti, jo, protože tím jim necháváte jim ten jejich pohled a současně říkáte, že jste to zaznamenali. Tudíž vyjadřujete pochopení a to dítě se cítí přijatý i se svojí nenávistí vůči sestře, vůči bratrovi. A tohle je ten základ, jak jim vlastně pomoct mít se rádi. Prostě jim dovolit mít se neradi. To je jedna z prvních věcí. Určitě se potkáte s různýma iluzema přístupu k sourozencům, že máme pocit, že jim máme dát stejně. A jsme z toho často rozbolavěni, že přece s tím prvorozeným jsme tak všechno tolik věcí a s tím druhým, no to už nejde, protože musíme vyvážovat toho prvorozeného, tak jsme z toho nešťastní. A nebo jeden chce XYZ, no tak by to měl dostat i ten druhý, aby to bylo spravedlivý. Ale nic není spravedlivý. Iluze všem stejně je taky velká blbost, protože každý má jiný potřeby. Ať už vztahový, nebo osobnostní, nebo vývojový, nebo hormonální, nebo toho konkrétního vztahu s váma. Takže raději všem podle jejich konkrétních potřeb, než všem stejně. Je to velká úleva, byť to dítě řve, já chci to stejný lízátko, jako má ona, ale to, co zatím je, jak to, že mami jí plníš přání, ona miluje tyhle lízátka a mě ananas dáš leda tak po Vánocích, protože to se kupujou ananasy, jo? Tak on řve po lízátku, ale primárně řve potom, že by taky toužil, abych rozuměla jeho potřebám a jsem tam je dokázala naplnit. Dává to trochu smysl? Mm. Tohle jako jeden ze zabijáků sourozeneckých vztahů je prostě iluze všem stejně. A předpokládám, že o srovnávání jako o zabijáku sourozenecký lásky si taky slyšela a že to prostě je něco, co nám opravdu fakt nepomůže mít se vzájemně rád. Jo. Prostě, já nevím, Josef se nímrá v jídle a jako já, jestli mám problém s Josefovým nímráním se v jídle, tak můžu mluvit o tom, jak on to má s tím jídlem a že mu to nechutná, ale nemůžu, nebo můžu, ale fakt je to k ničemu, kouknout se okolo stolu, vybrat někoho, kdo hezky papá a říct, hele, Adam už to má dávno snědení. Josefe, co? Nemůžeš se do toho taky pustit? Vždyť je to tak jednoduchý, že jo, Adame? Jo, anebo ještě to můžu zhoršit. Adamku, ty tak baštíš tu zeleninu, to je prostě boží. Jo, kdyby Josef tak trochu věděl, aspoň trochu, kdyby byl jako ty. Jo? Takže ani v té debilní jako negativní formě, kdy to komu se nevede, říkáme, je tu někdo lepší. Případně v té variantě, ty seš hvězda, já ti to potvrdím a přidám, kdyby ten druhej byl. Tak tohle je peklíčko, jako jo. Tohle fakt jako, jestli chcete zarazit hřebík do rakve sourozenecký lásky, tak jsme tam, jo. Takže zastavujte to i u, nevím, prarodičů, u učitelek, prostě
tohle vede jenom vzájemný nevraživosti a pocitu, no, má ho stejně radši, jo, jako mě ráda nemá, tady ten žrout toho hrášku je prostě hvězda. Takže pokud chcete motivovat dítě, tak ho motivujte tak, jak se motivuje, nevím, vyjadřujte svoji obavu, že když nebude jíst zeleninu, tak by mohl být třeba nemocnej, nebo že naopak, hezky to řekneme pozitivně, bude zdravý, když bude jíst zeleninu. Řekněte to, jak chcete, nebo prostě zůstaňte u toho, že zrovna teď mám období, kdy zrovna tyhle zelené věci jsou fakt pro ně hnusný. Pozdychněte si a řekněte, fuh, mě to dělá starosti, rozumím. Ale rozhodně tam necpete, že někdo jiný je mnohem lepší jedlík než tady to vaše dítě. To vůbec nedává smysl. To prostě tam vůbec nepatří. Tím jenom zhoršujete, jako motivace je záporná, ani ne nulová, příště už vůbec to žrát nebude a jako ještě to zhorší ten vztah k tomu, koho jsme vyzdvihovali a zhorší to váš vztah s tím dítětem, s kým vedete tuhle debatu. Takže tohle je další z věcí, kudy opravdu nechoďte, jo, to se vám fakt vymstí. Děkuji. Máš ještě, nebo ať to, on už koukám na hodiny, to docela, máme to na dlouho. No, to je ještě chvíli čas mám, pojď se ptát, jenom jsem si vzpomněla, jak jsme měli na základ takovou hvězdu prostě, kterou nám neustále paní učitelka předhazovala, tak ukazovala ten její sešit, že takhle by to mělo vypadat. Renátka prostě, a my jsme jí z duše všichni nenáviděli. No jasně. A jako nikomu nám to nepomohlo k té krasopisu. Oni to vlastně ten cíl, jako, oni to chtějí samozřejmě všechno, jako ten záměr je jasný, ten je prostě jakoby s hezkým úmyslem, že jo, ale prostě to, takhle to jako nefunguje, což mě prostě vede jakoby k tomu, když to teda všechno chceme dělat, tak jak to vlastně jako cítím, spoustu těch situací vlastně bych přesně takhle chtěla dělat a dělám je, ale pak se stejně dostanu přesně do těch jako situací, ať už prostě s rodiči, generace starší, že jo, kdy to docela drhne ve smyslu, že tam opravdu je velice těžký si ustát to svoje rodičovství, ale jako se vším všude, jakoby jídlo, tak co vlastně, čiže my se vlastně už dostáváme k závěru, ale to mi napadá, jak si vlastně ustát tu autenticitu vlastně v rodičovství, to, co vlastně opravdu já cítím, tak jak jsme to tady popsali, jak to ty popsala, což já jsem nejvíc za a myslím si, že se nám to daří ve smyslu vždycky, jako když nemáme ten tlak okolí. Co bys jako poradil vlastně těm rodičům, aby si ustáli to svoje rodičovství, tak jak to cítí, protože oni to ví, že to funguje takhle a pak je někdo přetlačí tím, ale ty bys měla a ty to takhle, jo, no. Jedna z důležitých věcí pro mámy je fakt dobrý vědět, že sem tam se s náma ty děti chovají hůř než s někým jiným, jo? Protože jak oni jsou v tom 0 až 6 jakoby psychicky napojený na nás, tak oni jakoby lecos zvládnou v tom světě bez nás, jo? Bejt u babičky, bejt u strejdy někde, prostě někde jsou na chvilku, si užívají světa bez nás. A my se vrátíme a najednou je to šleha, to dítě neposlouchá, předtím poslouchalo, to dítě má scénu, předtím ji nemělo. Jo. Jenom bych vás chtěla ujistit, že to bývá většinou jako dobrý doklad toho, že to dítě důvěřuje, že vy ho unesete i s tou emocí. Je to složitý být pro děti hromosvod, protože s ostatníma fungujou a s náma ne. Ale tohle je jako takový základní bod, se kterým se nám do toho půjde líp, že se jako za prvý nemusíme obhajovat, že my jsme ty špatný, ale naopak, že to je skvělý, protože oni vědí, že my je uneseme i s tím, jak se tam doopravdy měli. Celou dobu sekali dobrotu, byli báječní, super. A to neznamená, že to nebylo náročné. A to, že to fakt bylo náročné, poznáme podle toho, že se rozložili ve chvíli, kdy jsme přišli. Jo, že je to, že si teď nemůžou nazout botičky a ono z toho vyplave obří ledovec prostě zoufalství, nespolupráce a příšerné dítě tady. To znamená, že se jako povotevřeli dvířka těma botičkama, co nejdou na zoub, ale vyplavala celá ta zátěž, která tam vlastně byla předtím, kterou to dítě jakoby ustálo. Jo. Ono vlastně věří, že ho zvládnete celýho, i s těma emocema. Jo. A občas je to dobrý jako dát dopředu vědět, ale to je výborný. Mami, já když sem přijdu, tak to je super, to je ten hromosvod, jo. To je přesně to. Jakože si jim dopředu dáme rámec, dáme jim ten kontext, jo? Že se normálně, když máma přijde, děti zhoršujou, že to přece jenom něco znamená. Ne, že jsme strašný mámy nebo neschopný mámy,
ale že je to doklad toho, že s náma má to dítě dobrý vztah a důvěřuje. A co ještě? No, sem tam je dobrý vědět, že ty rady a návody jsou fakt jakoby z dobrý vůle, ale jako jestli jsou vážně z dobrý vůle, jestli to celý je jako ve prospěch věci a je tam prostor pro to přijmu tě, jak to máš ty. Ono se jim totiž občas jako, občas to cítí jako křivdu, že my to chceme dělat jinak a děláme to nějakým svým vlastním způsobem. Ono dělá to vlastním způsobem pro někoho znamená, dělá to jinak, protože si myslí, že já to dělala blbě. Hele, oni to dělali nejlíp, jak mohli, jo? Měli oni takovýhle prostě sedánky s Vlaďkou a s Veronikou, měli oni respektovat a být respektován, měli oni jako podmínky, kdy se nad tím mohli nějak zamýšlet a dávat tomu prostor, jako by úplně neměli. A zase, jako když si vezmeme transgenerační přenos traumatů, tak přece jenom naše babičky, prababičky jsou válečná generace a pak tady leta v komunismu. Tak na takovýhle srandy jako nebyl čas. My až teď máme jako tu příležitost zkusit o to pečovat nějakým jiným způsobem, ale neznamená to, že jim jako vyčítáme, jak blbě to dělali. Jako naše děti to zase budou dělat nějakým jiným způsobem a rozhodně někdo z těch mých čtyřech dětí se mě fakt bude smát, jak jsem to s nima vedla, jo? Nebo mi to bude vyčítat. A jsou určitě místa, kdy je to úplně oprávnění. A tak ten základní postoj, který my k tomu můžeme mít, je, vidím, že ty se o to zajímáš z lásky a vidím, že jako pro moje dobro a dobro těch vnoučat se o to chceš zajímat, nebo tě zajímá, jak to mám já. A rozumím tomu, že to vidíš jinak. A možná je pro tebe těžký, že já to dělám jinak. A já rozumím tvému přístupu, a možná bych potřeba, abys rozuměla mýmu, nebo abys mi ho aspoň nechala, jo. Jakože sem tam ta debata se nemusí víst nad těma dětma, kdy jeden se snaží je umravnit a druhý na to kouká, no tak to ti to moc pěkně nejde. Ale že nad tím kafem, kdy tam ty děti nejsou, se prostě dá říct, jak mi v tom je a co bych potřebovala. A plus, když ty babičky, dědečkové dostanou informace o holčičím progesteronu, klučičím mozku, jako můžem dostat schytat, já nevím, větu, to je ta tvoje nevýchová, byť se to celý jmenuje jinak, to je jedno. A my jsme se s váma tak nemazlili a jaký jsou z vás sympatický a fajnový lidi. Já vždycky na to kontruju. Víš, kolik hodin terapie mě to stálo? Abych byla takhle v pohodě. Jo. Ale to je právě... To brali všechno sportovně. Sportovně to bylo. Takže, víš, jako pokud je tam někdo, kdo jako fakt neustoupí, tak nemusíš zůstávat v toxickém vztahu, ale to zase, to jako není po každý, jo. Ve chvíli, kdy to říkáme s pochopením, stejně jako to dokážeme dávat těm dětem, tak stejně těm tý generaci nad náma nebo lidem okolo nás můžeme dát najevo, že porozumím tvýmu přístupu, ty na můj koukáš, jako že jsem spadla z višně. Je to tak, zkouším hledat tu nejlepší cestu. A pak skvělý sdílet úspěchy. Jako ve smyslu, já jsem vůbec nevěřila, že tohle může fungovat. Jo? A že jako předložíte tu situaci, řeknete, jak jste reagovali a co to přineslo. A když nejsou úplně blbí, tak po desátý, když jim to říkáte, tak to dítě on má potom na víkend je u nich a oni to jednou zkusejí a ono to začne fungovat. A v tu ráno už jako je oče. Jo? Dává to trochu smysl. Jo, já myslím, že to je úplně i ta poslední věc, co je přesně, jako když vlastně není zavřenost, ale je tam ta otevřenost. Oni to vsáknou, když to ego je to pustí k tomu, to vsáknou, tak prostě pak si myslím, že není důvod, proč to nedělat. To by bylo jenom zbytečný jako vymezování se zase vůči tomu, my to tak a je to, nikam to nevede. A vlastně cíl je jediný, aby to dítě se mělo fajn a vlastně, aby my jsme se spolu všichni měli fajn. Jenom někdy to prostě, je to těžké to vykomunikovat vlastně, ale řekla jsi to úplně krásně. No, a já jsem vděčná za to, že to jde, jako ve chvíli, kdy ono se nás to občas dotýká a snadno nás to právě nahodí z toho dotčení, z bezmoci, právě do nějaký vzteku agresivity a mám pocit, že se potřebujeme obhajovat, je to složitý, ale ta premisa je,
jak to tady pro nás všechny může být dobře. Jo? Jak nám všem v tom může být dobře, tak složitý si tam někdy dát sám pro sebe tu laskavost, aby jsme ji potom měli i pro ty, kdo z našeho pohledu nám něco vyčítají a vytýkají. A bolí nás ty starý výtky a tak, tak někdy je dobrý to takhle probrat, slyšet, že i ostatní to mají takhle, že je to normální, je ve smyslu běžný a no držím nám k tomu palce. A čím víc budete vlastně jako zkušený v tom, že vám některé ty věci fungujou, opřený třeba o to, jak ten holčičí mozek kdy funguje, že je jasný, že v této fázi to bude složitý a že to není prostě opravdu vzdorovitý zpratek, ale že se něco děje. To, že se něco děje, předáme dál, tak i ten druhej najednou, jako může to vidět z toho úhlu, kde to celý začne dávat smysl. Jo? Takže si nenechávejte to pro sebe. Rozdávejte dál, co víte, co vám funguje, co zrovna s tímhle dítětem vám funguje, protože s druhým to třeba fungovat nebude, tak jakože můžete to takhle rozsévat dobře potom vaše okolí, protože všechno, co fungovalo s prvníma třema dětma, se čtvrtým nebude, protože zrovna tady naše introvertní kouzelný dítě opravdu nepůjde s náma na ty super akce a přístup všech ostatních, který tmelilo to, že je super zábava, akce, aktivita, tak jeho prostě ničí a všichni se musíme naučit novou kapitolu o introvertech. Dobrý den, prostě to jsme tady ještě neměli. Což je teď, jako, mi to jakoby si uvědomuji, jaká to je pak výzva pro ty rodiče a pro vztah jako takový. Jo. To je obrovská kapitola. A teď bych to už spíš vedla k tomu tvýmu jakoby zazdrojování se, protože o tom mluvíš často. Jo. Jakoby to vlastně souvisí i s tím vztahem. Já myslím, že ty nebo tvůj muž nebo vztah jako takový prostě všechno to potřebuje zazdrojovat. A tak bych to chtěla i tímhle zakončit. Vlastně, jak se Vlaďka zazdrojovává, co to by dělá dobře, jaký máš nějaký rituály, co tě staví do toho probuzení a nějaký odolnosti a bytí? To je hezká otázka. Vzpomínám na ty časy, kdy jsem to nedělala a je mi líto tý Vlaďky, která to nedělala, jsou to zvykát děti hodně malý, tak... První je vědět, že se to fakt dělá blbě, když jsou ty děti hodně malý, ale že to vážně stojí za to. Dobrý je podívat se na to, co jsme dělali před dětma a byly ty cesty, které nás posilovaly. Já jsem hodně fyzická bytost a mě nabíjí pohyb, takže jsem nějakou fázi, kdy jsem 20 let hodně sportovala, pak jsem 20 let vůbec nesportovala. A věnovala jsem se té rodině, když to takhle zjednoduším. A v jednu chvíli jsem zjistila, že jsem teda jako na pokraji pěkný propasti a že mi tam jako hrozně moc chybí. A dokonce jsem hledala jiné cesty, které vůbec nebyly moje. Jo? Že jsem ve Waldorfské školce tam pokýchávala prostě rovno a snažila jsem se tam korátovat. To se nedokážu moc představit. A cesta, kterou jsem zkusila. Ale ta moje vlastní je, že jsem se zase vrátila ke sportu, hraju házenou, pohybuju se, na pohyb je život, k Petrovi Růžičkovi, teď jsem tam k Hance Dvorský, taková ta naše kaskadérka, neskutečná žena, ale pojďte najít to svoje, jo, určitě taky občas potřebuju utíct do knížky, která mi umožní prostě zabalit se a zavřít se. A to byly asi cesty, ke kterým jsem si mohla najít přístup dřív a bylo by mi mnohem dřív, mnohem líp, tak jenom nabádám. Tudy jo, já jsem taky vztahový člověk, takže mě baví lidi a kontakt s lidma, takže potřebuju svoje kamarádství a to si taky hýčkám, starám se o ně. A je pravda, že jsem na některý musela navázat, protože to mateřství udělalo, že jsme se tak různě s těma lidma minuli, tak nebát se o to pečovat a když vám nějaký lidi chybějí, tak si je prostě zavolejte zpátky, vidíte, jestli to bude dál fungovat. Tak pro mě lidi, pohyb, dobře s vlastním tělem, tak to jsou věci, které mě dobře dobíjejí. A co mě teda dobíjí, je, že jsem zjistila, že tohle, co dělám, je jedna z mých věcí, které mě fakt jako dobře sítí. Takže když chytíte nějaký jako
nějakou oblast, která bude vaše, jako tam beru dvě duše na yoga matce, že to, co jsi se jako naučila, co bylo pro tebe užitečný, můžeš předávat dál, tak jako moje semináře, jak vychovávat a nezbláznit se, ať už jde o kluky, holky, nebo semináře sourozenecký, nebo o puberťácích, nebo vůbec tohle téma, mít vlastně svůj kousek svýho světa, jo, tak to je něco, co mě opravdu hodně nabíjí, přijde mi to užitečný, tak uplatnění je taky evidentně můj dobrý vzor, můj dobrý zdroj a určitě neopomenu vzdělávání, jakože knihy a semináře, kterýma jsem prošla, byly pro mateřství, ale i pro mě samotnou velký zdroj a myslím, že můj výcvik terapeutický byl vlastně základ, který pohnul tím, že jsem se vlastně ke svým zdrojům pořádně vrátila. Děkuju a ještě mi napadá, co teďkom vlastně máš, co teďkom chystáš, nebo vůbec, jestli jsou otevřený tvoje nějaký semináře, nebo online. Teď nebo... taky něco dělám, jo. No, teďkom to mě ještě hele, tak jako takhle. Korona mě hezky přivedla k tomu, že se mohla rozšířit pole působení a nezůstala jsem jenom u živých akcí, které teda miluju, protože mě hrozně baví být s lidma. Takže dělám živý semináře v Praze, jsem tam vyjedu někam na Moravu. Začala jsem na sebe být trochu opatrná, takže jsem snížila prostě, už opravdu neškolím třikrát týdně a z toho jednou v Aši a po druhý prostě ve fritku místku. Tak když se nemůžu já rozkrájet, tak jsem se naklonovala z těch seminářů do webinářů a na stránkách jak www.jakvychovávat.cz se prostě dá naklikat přes webináře. Můžete se na to kouknout doma, tady ty hlavní, který mám, případně proč vlastně děti zlobí, jak zvládnout zlobení a nezbláznit se, což je taky jako takový užitečný pohled na to, jak nezazdrojovaný děti zlobí, jak jim vlastně pomoci zazdrojovat. Tak to mám, teď se chystám otitulkovat verzi webináře, jak vychovat kluky do angličtiny, protože evidentně máme spoustu partnerů cizojazyčných a chceme, aby se to dostalo to know-how i k ním a to je trošku ta potíže, když si to někde jako nastudujeme, načteme, začneme používat, tak to začít používat je dobrý, že to potom doma vidějí, ale jako aby to řekl někdo jiný než my, místo nás, tak to občas je taky dobrý, tak to teďkon dělám. Trošku jsem se rozpřáhla i do nějakých biznisových věcí, tak občas školím někde pro firmy, ale tohle pro lidi, občas takhle rozhovor, podcasty, najdete mě na mém YouTubeovém profilu, jak vychovávat a nezbláznit se a na Instagramu, jak vychovávat kluky a holky, na Facebooku se myslím, jak vychovat a nezbláznit se. A těšte se, myslím, že teď prosinec a leden nechám trochu víc rodině a koroně, takže uvidíme, jaký budou opatření. Příští vlastně v tomhle týdnu mě čeká letos v Praze poslední seminář, jak vychovávat holky. Myslím, že 2-3 místa, to jest nějaký lidi odhlásili z různých svých důvodů, by se ještě našli, na mé přestránky se dá přihlásit. A no, najdete mě tam, jak jsem říkala, a já nejradši mám lidi naživo, na jaro chystáme s Martinem Konečným a s Paulou Fasaty konferenci rodičovskou, já tomu pracovně říkám, vychovávej jako Bůh, kde zrovna tyhle dva lidi vedle sebe ráda uvidím, tak se na lidi těším, to bude taková větší akce a občas lidi se na mě obracejí, že potřebují konzultaci přímo toho konkrétního dítěte v konkrétní situaci, tak to dělám standardně, že konzultuju konkrétně s lidma nad konkrétníma dětma. Jakože rodičovská konzultace bez dětí, jo? Jdeme zdrojovat toho rodiče, neskoumat to dítě. Tak to je to, co aktuálně mám k dispozici. No, jestli napíšu někdy tu knihu, to fakt nevím, ale zatím jsem si na to ještě ve svém plánu neudělala čas. To je hudba v budoucnosti, protože to je hrozná dřina.
Potřeba by se mnou někdo dělal rozhovor a přepsal to. Jo, to chápu. Já když jsem třeba odpovídala na nějaký rozhovor psanou formou, tak to je strašně těžký. Že takhle přesně, když to člověk říká, tak to jinak napadá, že to je takový... Ne, jasně, já už nepíšu, já jim to buď nahraju, nebo jim řeknu, ať se to je někoho jiného. Jo, je to fakt, já jsem si to říkala tak, že to je strašně dlouho trvá, to je jako těžký. Ale počkej, knížka má být jako o tématu kluci, holky, nebo o čem to má být? Jak vychovávat kluky a nezbláznout se a další plavu. Psaná forma. Taková, no. Po kousíčkách, no, po kousíčkách. Já do toho věnuju ty svý terapeutický praxi, jakože tohle není ta jediná část toho mýho prostoru, kterou dělám. A konec konců, jako ty kluci jsou velký, ale přece jenom jsou to pořád ještě neúplně zralý bytosti 17, 14, 12 a 7, takže... 7, no, tak to je ještě malej mimino. Mimino. Ne, úplný mimino. Musím říct, co je 6, tak to jsou jiný trable. Jo. Když je poslednímu 6, tak myslím, že se celá rodina mohla mnohem líp nadechnout. Aha, tak to nás čeká za chvilku. To je. Každopádně, Hedová, děkuju moc. Myslím, že to byl nejdelší podcast můj zatím, ale já jsem za to ráda, mě to vůbec nevadí, mě ty informace přijdou strašně podstatný, protože jsem chtěla tak trošku nakousnout od všeho něco, zároveň si myslím, že když to uslyší rodičové, tak si v tom něco najdou a když budou potřebovat, tak si prostě, když tak najdou tvoje služby, ať už jakoby individuální, což já preferuju prostě individuál, protože jsem za tebou byla. Myslím si, že se mi takhle taky jako rozblikalo v hlavě a že to je ta cesta, jakoby prostě jít dál, jakoby nespolíhat se na jednu informaci, ale prostě neustrnout v těch věcech. Takže ti moc děkuju za tvůj čas, tady jsi mi teda fakt jako věnovala bohatě a přeju ti teda... Doufám, že to uposlouchají lidi. Mají na to několik večerů, já to vždycky tak jako solím třeba při vaření nebo tak, mě to baví takhle jako poslouchat. A ať si užiješ ten čas teďkom, ten prosincový, ten s dětmi, protože to si myslím, že mám úplně stejně nastavený, takový jako off. A ať ti jde ta, za tvoje nejvíc teďkom, teda ten záměr je ta kniha, teda předpokládá, nebo ta konference. Jo, ten kniha je dál, jo, konference. Ano, to bude fajn. A jinak to funguje standardně webináře, semináře, já to mám ráda, ten kontakt s lidma, takže těším se na vás, ať to bude online nebo naživo. A Veru, moc krát děkuju a jsem ráda a ráda doporučuju zase tvojí práci, takže my na sebe navazujeme, ty máš to před a při a těsně po a já pak navazuju. Takže jo, to je super. To přijde hezký. Děkuju moc. Tak děkuju jo, a všem držím palce. Taky. Jo. Mějte se krásně. Ahoj. Tak jo, naschledanou.